listy, aby tady zahrali nějaká místa. Pane Rolu. Jak chcete? Tamhle to místo má takovou nevýhodu, že není vidět. Takový, tam se dá spát. Tak ještě jednou, dámy a pánové, zvukové zařízení nám tady moc nefunguje, protože se musím zkusit ještě domluvit, ale ono zase tady není tolik lidí, abychom museli různě povídat s mikrofony a kdo slyší hůř. Tady je přední řada úplně volná, takže můžete zaujmout, už jsme skoro jako, nejsme úplně jako ve škole, protože ve škole to bylo obsazení poslední dvě řady, včetně školy vysoké. Já tady na začátek mám jenom asi dvě drobné věci, abych pověděl, co bylo zajímavého, o čem jsme trošku chtěli vás upozornit, že bylo jedno bylo, seminář Alternativa pro Labe, který proběhl zde, myslím dokonce v tomto sále 25.9. A zároveň tímto, ještě to ukážu, to datum 6. listopadu vás zvu na seminář na obdobné téma, který pořádá STUŽ, a to lodní doprava včera. Takže to řeknu. Kromě toho včera proběhlo takové vzpomínkové setkání, ale myslím, že bylo velmi zajímavé, k 20 letům hezky. Prosím vás, to se zdařilo, ale bylo to být federálního výboru pro životní prostředí. STUŽ ještě nebyla rozpuštěná, to nastalo nějaký lety. Takže byl před 20 lety vlastně ukončil činnost federální výbor pro životní prostředí jako federální ministerstvo vedené inženýrem Josefem Vavroučkem. Tak dneska to nejde mi dobře. A vlastně STUŽ právě vznikla na podkladě jaksi události a rozpuštění tohoto federálního výboru. Původně dokonce vlastně to měla být federální organizace, ale to se postupně nezdařilo. Ale má i Slovensko. Tak. A co bude, kam vás zvu, je ve čtvrtek, 4.10. bude zde projednávání strategie udržitelného rozvoje městské části Prahy 12. Tady Pavel Šermer vám když tak řekne víc. Takže Praha 12, čili Možnany a okolí, je jednou z toho čtvrtí, která nyní dělá takovou tu místní strategii pro udržitelný rozvoj. Už je zatím jedinou strategií, má Libuš jako hotovou, teďko se teda snaží Praha 12. Bude to 4. října od 16 hodin v budově radnice, to znamená Písková, já se musím podívat, kolik to je, Písková 830/25, dostane se tam tramvají číslo 3 nebo 17, vystoupíte na stanici Čechova čtvrt, takže celkem je tam pohodlná doprava. Není to tak daleko, jak by se vám zdálo, to tramvaj jde z centra asi na čtvrtky. Čili od 16 hodin je to taková předběžná vlastně, nebo pracovní příprava na to, potom 10. bude v Modřanském biografu večer
veřejné vlastně projednání té strategie a my předtím ještě budeme vlastně jako zkuš k tomu mít své připomínky a ty bychom si právě rádi nechli toho čtvrtého. Čili jste zváni, i když třeba nežijete v té 12, tak je to přece jenom něco nového. Je to dělané podle místní agendy 21, čili jedná se tam o tu snahu o ten udržitelný rozvoj. Čili předpokládám, že služáci by se k tomu letomu měli vyjádřit. Pak mám ještě něco pozvánku na tu, na toho Silvestra. Dobře, takže abych jsme to brali chronologicky, 6. listopadu zde ve stejný čas beseda lodní doprava včera, jsou zváni odborníci, budeme se zabývat i jaksi prostým kanálem Dunaj Odra Labe i jezy na Laby, a dalšími problémy související s lodní dopravou a možným rozvojem této lodní dopravy, takže první úterý listopadu 6. zde od 16 hodin. A poslední, co už jsem tady nestačí ani napsat na ten slide, je, kdo uvažujete na Silvestra strávit zajímavě, tak bude opět Silvestr na československém pomezí. Takže Pavel Žilve vám řekne víc. My jsme měli memoriál Josefa Petry Vavrouškových tento rok jako každoročně v Roháčích, kde se prostě ta nešťastná událost stala. My se tam scházíme vlastně česká stuž se slovenskou stuží a dohodli jsme se, že vlastně obnovíme zase po letech to, co tehdy Josef Vavroušek v roce na přelomu roku 92 a 3, kdy se republika rozdělovala, tak tehdy se tam právě stužáci a další lidi sešli vyjádřit prostě to, že to neznamená ale nějaký to administrativní rozdělení lidí. A že ta spolupráce bude pokračovat. Ty první léta jsme tam jako dělali vždycky takový ty akce, společně jsme slavili Silvestr, pak jsme šli na tu Javorinu, tam jsme vlastně potom už později v těch dalších letech dávali kamínky na takovou tu mohylu, vlastně taky trošku připomínku Josefovi Vavrouškovi. A teď po letech bychom se tam zase rádi sešli, bude to ve Strání. Jednak bude zase přechod takový, kdo se teda na to cítí samozřejmě, přes ten heben Bílý Karpat. A jednak v samotnom Strání je silvestrovská veselice, obvykle cimbálová muzika, potom lidi na náměstí třeba i tancují a tak je to taková zajímavá atmosféra. Čili zatím, pokud nemáte někdo jako plán nebo tak, tak máte možnost si naplánovat jako tuhle tu akci, ty vyšší informace k tomu samozřejmě dáme na nějaký příští služby, a nebo to bude na našich stránkách www.stuž.cz. Tak děkuji všem a protože čas běží, já si dovolím zahájit dnešní seminář, který se jmenuje Nový svět pro Rio plus 20, a ne je udržitelnost ještě udržitelná, který je pořádaný ve spolupráci Stuže a Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. A já k tomu nebudu dlouho povídat, jenom vám představím vlastně řečníky a ještě řeknu k tomu. Takže trošičku organizace bude dneska jiná, protože jsou tady takci, kteří musí odejít dříve a především je to právě Bedřich Moldán. Tady místopředseda přípravného výboru konference Rio plus 20, ředitel Centra pro otázky životního prostředí, kandidát na senátora v Náchodském okrese a tak dále a tak dále. Tady nám poví o historii toho procesu, o politickém kontextu. Dále tady máme vážené hosty z Ministerstva životního prostředí, paní Veroniku Hunča-Frankovou, která nám představí, jak si to vyjednávání na té nejvyšší úrovni z hlediska prostě pozice našeho ministerstva. A druhým představitelem ministerstva je pan Přemysl Štěpánek, který vlastně dělal ten každodenní jaksi práci na té přípravě
každodenní vyjednávání, strávil si, myslím, celé letošní jaro. Další panelisty, který bych vám rád představil, je pan Vladislav Bízek, nově také zaměstnanec Centra pro otázky životního prostředí, ale tedy full staff, který by vám měl říct něco ke konceptu zelené ekonomiky, která byla vlastně právě na té konferenci velmi prosazována. A zbývá mě představit ještě Lenku Parkánovou, již bohužel ne zaměstnankyní Centra pro otázky životního prostředí, ale prezidentku celosvětové organizace ekonomických studentů OIKOS International. Sama vám řekne víc, co to představuje. A pan Petr Lebeda, Propolis. A posledního máme tady ještě moderátora, organizátora, Jana Dlouhá, Centrum pro otázky životního prostředí a STUŠ. Takže já bych rovnou dal slova, já si to předal a myslím si, že máme Dobrý den. Já jsem především strašně ráda, že jste všichni přišli, protože jsem prostě ráda, že v této sestavě se můžeme bavit o tom, co to Rio přineslo, nepřineslo. My jsme si dovolili toto setkání prostě sezvat vzhledem k tomu, že jsme už v březnu v rámci toho přípravného procesu se snažili do jaksi diskuzích o tom, co by Rio mohlo znamenat a tak dále. Širší veřejnost, tak jsme uspořádali takovou konferenci, větší trošku než je tato celodenní a výsledkem té konference také byl nějaký proces dialogu mezi nevládními organizacemi a potom z toho vznikla takováto brožurka, kterou tady můžu poslat k nahlédnutí, kterou jsme dávali dohromady a snažili jsme se ji nějakým způsobem do toho RIA dostat. Já velice rychle jenom zrekapituluju, co to RIA takže velmi stručně tady si připomeneme to, co jsem říkala už na té konferenci v březnu. V rámci toho přípravného procesu vznikaly zajímavé podkladové materiály, jakožto zapojení vlastně občanské společnosti, vznikla výzva Sustainable Development Goals, která vznikla na konferenci v Bonnu v srpnu vlastně před rokem a potom nějakým způsobem se s tímhletím pracovalo dále. Vlastně takzvané významné společenské skupiny byly velmi zapojeny i do přípravy podkladů pro konferenci. Tady je taková drobná statistika, jakým způsobem, do jaké míry vlastně přispěli do takové té zárodečné podoby závěrečného dokumentu. A takže potom se 20. až 22. června tohoto roku sešli jeho zástupci více než 190 zemí, z toho tam bylo 114 nejvyšších představitelů těchto zemí, dohromady 30 000 účastníků, takže velká akce. Byl schválen 53 stránkový dokument a tak dále. Významnou součástí právě tohoto soubu se pokládají ty dobrovolné závazky, které vznikly v souvislosti s procesem v Rio a vlastně i generální sekretář Ban Ki-moon v podstatě říká, že v těchto iniciativách je vlastně síla nebo největší přínos této konference. Tématem byly samozřejmě dvě důležitá témata, zelená ekonomika a změna jaksi institucionálního rámce udržitelného rozvoje na globální úrovni. A jedním právě z těch hodně významných závěrů jsou ty Sustainable Development Goals. Další věci, které se objevily v těch výstupech z konference, to znamená získávat finanční prostředky, byl na to ustaven mezivládní výbor,
byl vytvořen desetiletý rámcový program OSN pro udržitelnou výrobu a spotřebu. Diskutovalo se o transferu technologií a výzkumu v této oblasti, o indikátorech udržitelného růstu, kde bylo konstatováno, že HDP již jaksi nepředstavuje indikátor, který by zahrnoval všechny aspekty a tak dále. Podnikatelská sféra měla nějakou iniciativu ze své strany. Důležité právě jsou ty dobrovolné závazky, které tam vznikly, a pro nás, jakožto zástupce teda vzdělávací sféry nebo vysokoškolské sféry, tak jsou důležité právě ty výstupy, které se týkají vysokoškolského vzdělávání. To je deklarace vysokých škol, která je vystavená k podpisu a již některé vysoké školy ji podepsaly. Byla na 10 let ustavená platforma pro vědu a výzkum, která by měla mít na starosti koordinaci výzkumu na globální úrovni, a vznikl International Council for Science, který by měl sdružovat nějaké vědecké a výzkumné instituce. Ale já říkám, toto jsou závazky, které jsem si vypsala, které jaksi jsou relevantní pro nás. Samozřejmě různé závazky vznikají ve sféře business a podobně. A takže kdybych jaksi měla říct, co si myslím o tom, jakým způsobem by konference Rio plus 20 mohla mít vliv na Českou republiku, tak v podstatě opět v této sféře těch aktivit z dola, jaksi, které byly zdůrazňovány na té konferenci, tak tam vidím mnoho příležitostí k tomu, jak se zapojit. A například v rámci Sustainability Treaties, které vytvářely různé společenské skupiny, je velmi zajímavá Sustainability Treaty on Higher Education. Dával dohromady Daniela Tilbury, to je taková jaksi vedoucí osobnost ve vzdělávání pro udržitelný rozvoj a má poměrně vysokou kvalitu. Na druhou stranu existuje taky Sustainability Treaty on Environmental Education, kterou pokládám za poměrně krok zpět. Takže je vidět, že vlastně v té sféře těch dobrovolných aktivit se můžou objevit iniciativy, které jsou velmi kvalitní. Na druhou stranu iniciativy, které se prostě vytvoří při nějaké příležitosti, a myslím si, že tedy jak se ta samotná iniciativa ze zdola nestačí, že právě je potřeba, aby k tomu byl nějaký institucionální rámec a vůbec nějaký rámec, který tomu dává nějaký racionální jádro, protože v těch iniciativách ze zdola se to racionální jádro může někdy i vytratit. No a včera byla konference EIB, takže můžete se potom podívat i na její závěry. To je asi tak všechno, co jsem chtěla říct. Ještě možná jedno slovo, včera byla velmi zajímavá setkání právě u příležitosti zániku Federálního výboru pro životní prostředí, a já jsem si při té příležitosti uvědomila, že vlastně hrozně důležité je takové to ovzduší, protože v té době, v tom roce 92, kdy ten výbor zanikl, tak bylo takové jakoby zvláštní ovzduší spolupráce a ochoty vlastně na těch věcech pracovat, což v dnešní době se trošku vytratilo. Takže by mě právě zajímalo potom v té další diskuzi, jakým způsobem ten vývoj od toho prvního RIA k tomu druhému RIA proběhl, co vlastně v dnešní době, na co by se mohlo klást důraz, jakým způsobem vlastně všechny ty společenské skupiny, které byly nějakým způsobem zaktivizovány, zahrnuty do toho procesu, vytvořily se nějaké vnitřní kapacity, tak aby vlastně tenhle ten potenciál nepřišel vniveč, aby se s ním nějak dále pracovalo, aby vlastně vznikaly nějaké koalice, sdružení a nějaký dialog těch různých sfér mezi sebou. Tak to jsem asi tak chtěla říci. Omlouvám se za nepřesnosti, kterou jsem nebyla, takže možná se tam podbyla i nějaká chvíčka. Asi bych předala slovo v tuto chvíli panu profesoru Moldánovi, protože on musí odejít. A potom asi další řečníci, to asi bych si nějak tak jsme se dohodli ad hoc, kdo by. Dobře, jenom odpoluji. Jo.
Dobrý, takže děkuju za slovo. Já se opravdu moc omlouvám, ale tentokrát za to fakt nemůžu. Protože ve sněmovně se koná od 17.30 projednávání petice proti břidličnému plynu. A jelikož originální místo teda vzniku té petice je Náchod, takže samozřejmě chápete, že tam musí být. A navíc mě ten břidličný plyn zajímá i jinak než jenom v Náchodě. Musím teď udělat sám sobě reklamu v dnešních Hospodářských novinách. Mě na to téma vyšel článek, takže pokud se chcete dozvědět o břidličném plynu úplně všechno, tak stačí si přečíst tenhle ten článek, který má dohromady jenom asi 5000 úhozů, včetně mezer. Takže není to náročné čtení. Takže se ještě jednou omlouvám. Nejdřív jedna malinká korekce proti tomu, co říkala Jana o tom RIU. Je to korekce, která samozřejmě musela Janě uniknout, protože se vůbec o ní nikde nemluví. A to je totiž to, že ve skutečnosti ten závěrečný dokument, který, jak bylo uvedeno, se jmenuje The Future We Want, nebyl schválen 193 příslušnými reprezentanty. Nejbrž tam chybí podpisy, nevím kolika, asi 6 nebo kolikně zemí, protože se některé od toho distancovali a řekli, že takhle to teda v žádném případě nechtějí. A byla to taková skupina velmi zvláštní zemí z Latinské Ameriky, zvaná Alba Countries. A vedená Venezuelou a patří do toho Bolívie a Peru a Ekvádor a nevím, ještě asi jejich 5 nebo kolik. A tak si můžete tak jako domyslet, co to je za země, nebudu dál charakterizovat, ale ten závěrečný dokument, Přemku, ty to víš asi přesně, ne, který to neschválili. Já se pak můžu pak se k tomu, no, takže takhle. Jinak, co se týče, já bych chtěl, Jana řekla trošku, co se týče toho vývoje, tak samozřejmě, že jmenovalo se to Rio plus 20, ale ve skutečnosti zasvěcenější účastníci nebo ti, kteří se tím zabývali, tak správně upozorňovali, že vlastně by se to mohlo také jmenovat Stockholm plus 40, protože vlastně tady je návaznost na takový velmi důležitý proces, který právě začal ve Stockholmu v roce 1972 a který teda v současné době vyvrcholil, nemůžeme říct si, je to úplný vrchol, ale prostě pokračuje tedy tím Rio plus 20. A myslím si, že je potřeba to právě vidět v celé této souvislosti. Protože když začneme tím Riem, tak je to vlastně trošičku zprostředka, protože to Rio před těmi 20 lety vlastně byl takový určitý vrchol svého druhu. Protože veškeré to uvažování o životním prostředí vyvrcholilo v ten základní pojem udržitelného rozvoje, který se v tom, na tom summitu v Riu v roce 1992 velmi přesvědčivě materializoval v podobě známé agendy 21. A zdálo se, že všechno je v podstatě jasné. Agenda 21 má, jak všichni víme, 40 kapitol a víc než 1000 stran a je tam opravdu všechno. A jsou tam i věci, které Jana třeba zmínila, že byl v Riu teď plus 20 schválen desetiletý plán udržitelné spotřeby a výroby a je zajímavé, že v agendě 21 už je jedna kapitola věnovaná přímo udržitelné spotřebě, takže není to prostě vůbec nic nového. Je to opravdu ta agenda 21, když se pečlivě teda prohlídne, což je samozřejmě na vědecký výkon studovat 1000 stránek, ale když se to opravdu pečlivě prohlídne, takový kapitoly třeba o oceánech, nebo o biodiverzitě, nebo o informacích, o vzdělávání, to prostě je věc, která není do dneška zdaleka jaksi překonána. Trošku se k tomu něco přidává, ale přímě řečeno nemoc.
Takže to už prostě v tom Riu, a tento Rio první byl takové vyvrcholení vlastně toho procesu 20letého od Stockholmu, kdy ten Stockholm vlastně pomenoval hlavní problémy životního prostředí, zasadil to do globálního rámce. Vzpomínáme si, že to motto stockholmské konference bylo Only One Earth, je pouze jediná země. A celé to tedy vlastně bylo do určité míry ukončeno tím summitem v tom Riu. No, jelikož se ovšem později ukázalo, už 5 let po Riu bylo zvláštní zasedání OSN k tomuto tématu. A už tam se teda zjistilo pouhých 4-5 let po tom Riu, že sice je to všechno moc krásně napsané, ale že se to vůbec tedy nedaří. Že se životní prostředí v globálním měřítku zhoršuje a že žádná země rozhodně nenastoupila nějakou cestu transformace k udržitelnému rozvoji. Takže se svolal další summit, to si dobře pamatujeme, do Johannesburgu v roce 2002, jehož organizátoři jasně pochopili, že naprosto nemá smysl se snažit vymyslet něco nového, protože všechno již bylo vymyšleno a napsáno v agendě 21 a v dalších dokumentech, které nezmiňují pro stručnost z RIA 92, a že je potřeba to pouze uskutečnit. Takže se sami nazvali implementačním summitem, nic nového nevymysleli a zkusili teda jenom nějak ty všechny členské státy popíchnout, pozbudit k tomu, aby myšlenku udržitelného rozvoje konečně uskutečnili. No, to se samozřejmě nepodařilo, takže OSN ve své nekonečné moudrosti v roce několik let tedy před tím Riem plus 20, to znamená nějakých třeba 8 let po tom summitu v Johannesburgu, nahlédlo, že tedy se to opravdu nedaří a že tedy opravdu musíme něco s tím se přeci jenom se pokusit udělat, takže svolal se další summit do RIA, Rio plus 20. Přičemž ta myšlenka toho summitu byla podle mého názoru velmi, velmi správná. Totiž, že se řeklo, ano, tak víme, co je udržitelný rozvoj, ale nepodařilo se nám nějak najít dostatečný nástroj na to uskutečnění, na tu implementaci. Tak zkusme něco takového vymyslet a ten původní návrh měl, zkusme tedy zavést, protože klíčem je skutečně ekonomický rozvoj, ekonomický růst, tak zkusme tedy se zaměřit na tu ekonomiku. Nechme to samotné životní prostředí jako takový určitý podklad, který samozřejmě máme na mysli, ale zaměřme se teda na tu ekonomiku a vymysleli teda ten slogan té zelené ekonomiky a řekli, tak tohle to bude teda základní prostě téma a ta zelená ekonomika bude ten nástroj, kterým se prostě dostaneme konečně tedy na tu cestu toho udržitelného rozvoje, na tu trajektorii, o které prohlásila paní Brundtlandová na zahájení konference v Rio de Janeiro v roce 92, že to je transformace podobného významu, jako když se od lovecko-sběračské společnosti lidská společnost přeměnila postupně na společnost zemědělskou. Takže tohleto byl ten cíl, jenomže už při tom schvalování této základní rezoluce a při té úplně základní přípravě, což bylo, nemýlili se, Přemku, když tak mě oprav, prosím tě, bezprostředně v prosinci 2009, je to tak. Takže už tehdy se jaksi ukázalo, že to nebude tak jednoduché. A že tedy ta, už od začátku se vlastně určitým způsobem ta idea té zelené ekonomiky a toho jediného základního tématu tohle RIA, prostě se to rozředilo tím, že se teda přidalo ještě další téma, a to je tedy institucionální rámec udržitelného rozvoje. A navíc se ta zelená ekonomika
také už v tom samotném názvu prostě trošku jaksi rozředila, kvalifikovala tím, že se řeklo zelená ekonomika v rámci udržitelného rozvoje a odstranění chudoby. Takže prostě se vlastně to tak nějak prostě maličko zrelativizovala, nebylo to teda ta zelená ekonomika bez přívlastků, nýbrž se to teda takhle zabalilo do dalšího rámce. Podle mého názoru už tedy od tohoto začátku vlastně bylo zaděláno na to, že ty výsledky asi nemůžou být úplně nějaké skutečně osudové. Protože se nakonec, když si přečteme pečlivě teda ten závěrečný dokument The Future Beyond, tak tady budou o tom mluvit kolegové, tak já se nebudu tím příliš zabývat. Jenom chci upozornit na to, že vlastně té zelené ekonomice je tam věnováno poměrně malý prostor a že nakonec toho základního tématu tam toho upřímně řečeno mnoho nezbylo. Já bych chtěl nicméně zdůraznit, že přeci jenom nepovažuji výsledky toho RIA za úplný neúspěch, i když to tak mnozí vidí, a přeci jenom ty všechny základní věci, o kterých byla řeč i na začátku, tam jsou nějak obsaženy a je tam přeci jenom jakýsi základ toho, že se může na tom dál pracovat. A to je podle mého názoru ten hlavní výsledek. Zejména považuji za důležité, že se tam přeci jenom objevily ty Sustainable Development Goals, ty cíle udržitelného rozvoje, které sice nejsou nijak specifikovány, jenom se říká, že jako se musí vymyslet, a to, že naváží na ty známé rozvojové cíle tisíciletí, které platí do roku 2015, a že potom by měly být tyhle. Ale co je podstatné, je, že by měly být globální. Že ty mileniové cíle jsou jednoznačně zaměřeny na rozvojové země, zatímco tohle to by mělo být globální, a to je podle mého názoru dosti podstatná záležitost. Takže hodnotit úspěch nebo neúspěch je brzy. Samozřejmě, že ten závěrečný dokument je velmi vykostěn a že tam dohromady toho mnoho není, ale přece jenom jisté základy tam jsou. No a Česká republika, myslím si, může považovat za úspěch, že jsme tam měli velmi zajímavou doprovodnou událost, která byla hodně navštívena a která vzbudila poměrně určitý přeci jenom ohlas, která se týkala možnosti měření a indikátorů zelené ekonomiky. Takže tohle asi tak k tomu výsledku, jenom ještě mi dovolte několik malinko slov k tomu, proč, jak já teda, a to je prosím moje už naprosto osobní reflexe, jestliže řekneme, že tedy Rio plus 20 nebyl plný úspěch, nebo můžeme říct, že byl určitým způsobem neúspěch, tak jaký je důvod toho, že ten úspěch nebyl tedy tak zrovna oslněný? Podle mého názoru těch důvodů je mnoho a tady je právě to, a některé jsou zásadní, tady je důležité to srovnání s tím RIEM před těma 20 lety. Před těmi 20 lety, když si představíte rok 92, že právě skončila studená válka a svět byl pln očekávání, že tedy teď se nějak materializuje to, čemu se říkalo mírová dividenda, že se prostě všichni odzbrojí a bude spousta peněz a ten peněz se dá teda na ten rozvoj, zejména v těch rozvojových zemích. A jelikož už teda jsme teďka kamarádi, už studená válka skončila, tak prostě všichni potáhneme za jeden provaz a budeme tedy teďka úplně udržitelní a všechny úsilí na to prostě budeme věnovat. No tak já nechci hodnotit, že se to teda, proč se to nestalo, ale víme dobře, že se to nestalo. A takže to je ale obrovský rozdíl. Navíc tedy to Rio navázalo právě na takovou tu velmi, řekl bych, vzestupnou tendenci od toho Stockholmu. Bylo to prostě 20 let od té doby se prostě to povědomí o významu životního prostředí naprosto jasně upevnilo, establishovalo, všude byly instituce a ministerstva, různé smlouvy a podobně. A to prostě bylo takové ten, dneska se tomu říká to Spirit of Rio, a to prostě dávno není. Takže v tom je ta situace úplně jiná a
Navíc tedy je ještě druhý faktor, a to je teda současná ekonomická a nejdřív finanční a pak ekonomická krize. Tahle ta krize vedla bohužel k tomu, že se zvýšila strašlivým způsobem, podle mého názoru, nedůvěra mezi jednotlivými státy. Že prostě státy si nevěří, rozvojové země soudí, že ty rozvinuté státy za to všechno můžou a že se snaží tedy nakonec vinu a důsledky svalit na ty rozvojové země. Rozvinuté státy naopak soudí, že prostě ty rozvojové země se jenom na všechno vezou a že jenom chtějí na tom vydělat a že teda nechtějí nic vůbec sami k tomu přispět a podobně. A tohle ty diskuse se, nebo tyhle ty sentimenty spíš než diskuse se podle mého názoru výrazně projevily v těch diskusích právě na tom Rio plus 20. Protože zkrátka, ať řekli ty rozvinuté státy cokoliv, tak ty rozvojové země to viděli s naprostou nedůvěrou a podezřením a viděli v tom zelenou podmíněnost, green conditionality a takže to do velké míry negovali všechny tyhle ty věci a na druhé straně ty rozvinuté státy udělali velmi málo pro to, aby ukázali, že opravdu sami dokáží jít teda skutečným příkladem. Já si myslím, že trošičku to bylo vykompenzováno těmi dobrovolnými závazky, které jsou velmi zajímavé a důležité, ale příliš se mnoho o nich nemluví a ani mnoho neví. Ale nicméně to samozřejmě se nějak neprojevilo na tom závěrečném dokumentu, takže takhle to asi celé vidím. Takže vám děkuji za pozornost a musím říct, že mi moc líto, že tady nemůžu být s vámi, protože mě určitě by zajímaly jednak vaše reakce, jednak co řeknou moji kolegové, kteří řadu věcí vědí daleko přesnějc než já a určitě se mnou nebudou ve všem souhlasit. Takže děkuji ještě jednou. Jestli teďka má někdo ještě, je tady pár minut času, takže jestli má někdo na profesora Moldana dotazy, tak je mějte teď, protože pak už bude pozdě. Mě právě zajímá, jako jestli ten posun, který takhle laickým okem vidím, že vlastně se to jednání o udržitelném rozvoji posunulo od takových jako vizí a dejme tomu třeba i etických principů, od vlastně touhy proměny vzdělávací systémy a celou společnost, tak se to posunulo hodně k takovým technickým problémům. Vlastně k ekonomice, která je vnímána jako mechanismus určitý a jestli to tak je, jestli to souvisí právě s tím ovzdušem, co jako o tom mluvíš, nebo jestli je to jako, jestli to vidíš jako by přínos, že se to bude řešit v té praktické rovině, anebo jestli je to škoda, že vlastně ty vize z toho nějakým způsobem vymizely postupem času. No tak já myslím, že já bych to spíš viděl, jak si obecně tenhle ten proces jako pozitivní, protože oni ty vize z toho samozřejmě nevymizeli, oni tam pořád jsou nějak jaksi přítomny, ale jde to za ně, jde to prostě k těm praktickým věcem a když potom člověk vidí ten materiál OECD, tu Green Growth Strategy, tak to je velmi praktická věc, budeš o tom asi mluvit, Vláďo. Takže to je velmi praktická věc a tam už jenom stačí jim věřit, jo. A kdyby se to všechno povedlo, co tam píšou, tak jako jsme tam, jo. Ale já si myslím, že bez toho to prostě jako nejde a tam jsou opravdu velmi už relativně jaksi detailní praktické věci a ta základní idea,
což odpovídá Janě, tam je přítomná, protože když potom člověk by zůstal třeba jenom u té předmluvy Angela Gury, tak jako to je prostě obsaný, já nevím, ze Stockholmské deklarace nebo takhle, jo, nebo z deklarace z RIA a pak dál a tak dále, takže tam to rozhodně není krok zpátky. Tam to je tedy doplněno, nebo v uvozovkách jenom doplněno těmi praktickými věcmi, takže já bych to viděl jako pozitivní. Obecně tenhle proces, že se to nedaří, je druhá věc. Takže pokud nejsou dotazy, takže bychom přešli, jak si poděkovali profesoru Moldanovi. Pokud tedy s náma chce ještě chvíli zůstat, tak určitě. Jinak, držím asi 5 minut. Jinak se snažíme, má to občas jako měsíční zpoždění, ale dávat záznamy, jak si, z těchto besed jsou na webu Stuže, ještě teda tam není například minulá. Jenom v podstatě sice je tam nějaký obraz, ale tam vidíte rozmazané postavy, ale hlavně jak si to, co ty lidi povídali, to slyšet je, takže se snažíme to nahrávat i z této besedy. Takže já bych si dovolil předat slovo teďka vlastně asi na ministerskou úroveň, tedy dvěma kolegům, a doufám, že se dohodnou, v jakém pořadí teda. Takže dáme dálně přednost a mikrofon. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové, jednak moc děkujeme za pozvání na tuhle akci, za prostor tady něco také říci. Já jsem si vzala jako první slovo, kolegu jsem předběhla, protože já navážu, co tady zmiňoval pan profesor Moldán, a spíš z toho pohledu, z toho jednání, potom už ten segment na vysoké úrovni, a kolega Štěpánek dopodrobna bude informovat o bezpřípravě jednání, jakou to mělo dynamiku, co se dohodlo nakonec a podobně. Já bych na úvod zmínila, už tady padlo, že se té konference zúčastnilo 188 členských zemí, 3 pozorovatelských zemí a celá řada nevládních organizací, zhruba tak 9800, a podle těch administra, které vyplnuje zhodnocení. Celkově se té konference zúčastnilo asi 45 000 delegátů. Já ta čísla říkám proto, že opravdu se jednalo o mimořádně velkou, snad největší akci v rámci OSN, která na toto téma byla zaměřená, takže jedná se opravdu o obrovský rozsah. A myslím si, že to i samo o sobě může odpovědět na tu otázku, v jaké formě ten dokument byl potom přijatý. K tomu se vrátím za chvíli. Myslím si, že Česká republika role České republiky byla velice významná, to pan profesor teda sám se nepochlubil, nicméně já to řeknu. Česká republika vykonávala funkci místopředsedy BIRA přípravného výboru během celého toho cyklu přípravy, které probíhalo asi zhruba 2 roky, a také vykonávání funkce viceprezidenta samotné konference. Profesor Moldán teda se o sobě byl tím viceprezidentem, což si myslím, že bylo opravdu velmi pozitivní pro Českou republiku. Česká republika samozřejmě byla aktivní nejen v rámci těch přípravných jednáních, ale i v rámci evropských koordinací, které byly nesčetné, a kolegové, zhruba 4 kolegové z ministerstva se tomu opravdu intenzivně věnovali. Poslední rok určitě v Praze byly málo, ať už na těch přípravních jednáních v Bruselu nebo na přípravních jednáních konference. Té práce tedy bylo odpracováno opravdu hodně, a i pro mě je to komplikované vhlédnout do té komplexnosti přípravy a řešení všech těch problémů, okruhů, které se v rámci té konference projednávaly. Můj osobní pohled na ten výstup, na tu deklaraci,
Nevím, kdo z vás jste si četl celou tu deklaraci, těch 53 stran. Je to pozitivní posun od toho ještě dva týdny předtím, než začalo to finální kolo vyjednávání v samotném RIU, tak ten dokument měl asi 88 stránek a tady ta kvalitativně samozřejmě tenhle ten finální dokument je mnohem lepší. Nicméně já osobně mám trochu problém s tím, že je to rozsáhlý dokument, 53 stránek, je to docela obtížné, i když se to člověk čte, všechny ty části, tak je není úplně jednoduché rozklíčovat, kde jsou ty hlavní výstupy, nebo co je zásadním výstupem z toho dokumentu. Proto, aby to bylo uchopitelné pro veřejnost, pro odbornou veřejnost, pro rozhodovací úroveň, tak si myslím, že ta poselství, která z toho vznikla, měla být jasnější, stručnější a uchopitelnější. Ale to je můj pocit z toho, a jak říkám, ta vyjednávání byla velice komplikovaná a já osobně to považuji za úspěch, ten výstup z konference a ten přijatý dokument, protože je to deklarace politického závazku. Můžeme potom diskutovat, v jaké formě jsou ta jednotlivá ustanovení a že ty praktické výstupy, ty závazky tam příliš nejsou, no, ty cíle nejsou příliš ambiciozní, nicméně je to opravdu pozitivní signál, že teda ne 188 zemí, ale plus minus se opravdu zavázalo k tomu, že ty problémy tu jsou a že je potřeba je řešit. A teď říkal pan profesor, tak teď jsme ve fázi, kdybychom si tedy měli říct, jak je řešit a měli bychom si to říct na národních úrovních, jaké mechanismy zvolíme, jaká ta praktická řešení. A kdybych také reagovala na ten dotaz, který tady byl, tak určitě ten posun tím praktickým řešením, provázanost s ekonomikou, to téma zelené ekonomiky, je podle mě správné a bez toho by ta praktická řešení prostě nebyla. A to bude asi předmětem další přednášky, ale to vidím jako posun, který je nezbytný pro to, aby se principy učitelného rozvoje a životního prostředí, aby se realizovaly, aby to nebyly jenom prázdné fráze. Tak ty ekonomické nástroje, ta provázanost, tedy se všemi třemi pilíři, je opravdu naprosto zásadní. Dále tady byla zmíněna zmíněný aspekt diskuze rozvojové země versus rozvinuté země a to si myslím také, že je podstatou té diskuze, do jaké míry je možné vůbec v takovém dokumentu mít závazné cíle. Protože to, co jsou cíle akceptovatelné nebo žádoucí, třeba když vezmeme příklad ze strany Evropské unie, tak ta realita zde je jiná než realita v rozvojových zemích a tam je potřeba mít pochopení i té situace rozvojových zemí. Na druhou stranu také je pravdou, že rozvojové země, aby přijaly určité závazky, tak samozřejmě zvedají otázku, kdo zaplatí ty potřeby související s těmi závazky. A tak jsou ty diskuze, zda to zaplatí rozvinuté země, tam ten tlak je, tak je tam ještě ta rovina, možná to bude obsaženo ještě v další přednášce, ale ty diskuze v těch přípravných výborech a na té konferenci jako takové, tyto aspekty tam samozřejmě zazněly. Kdo zaplatí za ty závazky, pokud tam budou obsažené v té formě, které si některé státy představovaly. Ten dokument, jak víte, tak má 6 hlavních kapitol, tam společná vize, obnovení politického závazku, zelená ekonomika, sociální rámec pro určitelný rozvoj a rámec pro akci a následné aktivity a v neposlední řadě prostředky implementace. Jak jsem zmínila, tak to potvrzení
toho politického závazku, ten určitě tam obsažený je. A co lze pozitivně hodnotit, Evropská unie měla v této kapitole zájem na zohlednění role občanské společnosti při naplňování cílů udržitelného rozvoje na globální, regionální, národní i místní úrovni. To v tom výsledném dokumentu reflektováno je. To lze vnímat určitě pozitivně i to, že tam byla i vyzvěžena role podnikatelského sektoru a vědecké sféry. Co se týče zelené ekonomiky, tak o tom nebudu moc diskutovat, protože to bude, na to bude navazovat další přednáška. Ohledně institucionálního rámce asi Přemek o tom bude hovořit víc. Já bych jenom zmínila to, že ty diskuze ohledně institucionálního rámce také byly velice komplikované, protože ty představy jednotlivých hráčů se odlišovaly. Česká republika měla pozici velice konzistentní pro Českou republiku, jakož i pro Evropskou unii bylo zásadní, aby zpráva, globální zpráva pro životní prostředí, aby byla efektivní, aby se neduplikovaly činnosti různých orgánů. A to tedy pro Českou republiku v té pozici byl jeden z důležitých elementů, aby nevznikal žádný zcela nový orgán, aby se zefektivnily stávající orgány. Evropská unie prosazovala povýšení UNEPu, programu pro životní prostředí pod OSN, na specializovanou agenturu OSN. To se nepřijalo, ale ty otázky, co se týkají institucionální správy, že by mohlo přijít, tak ty budou pokračovat v tomto roce, ale zejména v roce 2013, kde by ten proces měl být znovu zahájen. Byly tady zmíněny ty cíle udržitelného rozvoje a ty byly i po konferenci kritizovány, že nejsou kvantifikovatelné, nejsou jasně ohraničené. To je věc, která České republice také vadila, že není to jasně uchopitelný výstup a nejsou tam žádné konkrétní výstupy. Nicméně, jak už tady zaznělo a jak jsem i zmiňovala na začátku, tak shodnout se na konkrétních cílech, tak je opravdu v tomto formátu pod OSN je velice komplikované. Je důležité ale, že ten proces cílů udržitelného rozvoje zahájen byl a že má jít ruku v ruce s revizí rozvojových cílů tisíciletí. Co se týče potom těch procesů návazných, tak zmínila jsem, že v září příštího roku bude zahájen mezivládní vyjednávací proces pro definování formátu a organizačních aspektů politického fora na vysoké úrovni. To by mělo potom probíhat, jakým způsobem ten proces nastavit. Mezivládní vyjednávací proces pro stanovení cílů udržitelného rozvoje, ten bude právě úzce souviset s rozvojovou agendou v roce 2015. Co se týče dalšího procesu, tak pak bude mezivládní vyjednávací proces pro vyhodnocení finančních potřeb, také velice důležité téma. Takže těch procesů ještě bude více. Konferencí Rio Plus 20 rozhodně ty diskuze neskončily, naopak se domnívám, že začaly. A ta příprava určitě revize toho institucionálního rámce bude docela náročná. A co se týče těch praktických výstupů, tak opravdu bude potom na jednotlivých zemích, které ten politický závazek přijaly, jakým způsobem ty jednotlivé kroky implementovat. Určitě ta deklarace, jak byla přijatá, ten prostor pro to poskytuje. Tak já bych možná teď skončila s touhle obecnou
s tím obecným úvodem a dala bych slovo kolegovi, který má do samotné té přípravy vhled. Děkuji. Dobré odpoledne všem. Bych chtěl především poděkovat za pozvání sem a myslím si, že to je pro příležitost prodiskutovat pár konkrétních věcí, které by vás třeba zajímaly. Samozřejmě, jak jsme slyšeli vystoupení pana profesora, tady kolegyně, řada věcí již byla zmíněna, řada zajímavých souvislostí. Já bych se teď zkusil krátce vám přiblížit ten přípravný proces. Není to úplně jednoduché, jak víte, protože konference takového rozsahu, summit OSN, se může zdát lidem poněkud abstraktní a tak dále, ale myslím si, že a já jsem byl rád, že jsem mohl být v tom přípravném procesu, že je to opravdu velice výjimečná zkušenost potkávat se s lidmi z celého světa na těch přípravných zasedáních a poslouchat jejich názory, co oni si myslí. Protože tady je sice pěkné, že my tady v naší zemi si něco říkáme, jak máme dělat a třeba si říkáme, jaké tu máme problémy, ale pak když přijde člověk ven a zjistí třeba v těch rozvojových zemích, jaké oni tam mají problémy, tak třeba snáze i pochopí ty jejich pozice a jejich motivaci, přestože pak je docela obtížné se shodnout právě v takové všeobjímající deklaraci na společných pozicích, to už bylo tady řečeno. Ten přípravný proces, když se ohlednu zpětně, tak ho lze trošku chápat jako takovou divadelní hru o několika dějstvích, kdy vlastně začínáme expoze, pak ta akce narůstá, to začátku trošku pomalu, potom rychleji, pak přijde tedy zápletka dramatická, ovšem samozřejmě, protože mezinárodní vyjednávání je dramatické. A potom přijde tedy rozuzlení, naštěstí v tomto případě přišlo v podobě toho přijatého dokumentu. Takže si můžeme dnes říct, že to vše nebylo nadarmo. Začal bych tedy tím expoze, ještě jsem chtěl zmínit, že takové ty zajímavé detaily z přípravného procesu vlastně člověku umožní pochopit vlastně smysl toho přijatého dokumentu a pak taky, co se dá čekat po té konferenci. Protože to všechno, co v té přípravě se diskutovalo, co se odrazilo dokumentu, samozřejmě ovlivňuje i potom tu praktickou implementaci těch závěrů, protože ty státy, jak jsme tam byli, a teď mluvím teda jenom o té vládní úrovni, nemluvím o nevládní sféře, která je samozřejmě bohatší, mnohem názorově, tak implementaci těch států, ty pozice se nezměnily tím, že se ten dokument přijal. Ty pořád přetrvávají, každý si pak interpretuje svým způsobem tu deklaraci podle sebe a snaží se vnést prostě ten svůj díl do té další implementace polyukuzace. Takže samotné expoze. Tady už pan profesor zmiňoval, že už v samotném rozhodnutí o tom, že ta konference bude v roce 2012, byl zakomponován takový ten kód nebo takový ten element toho názorového soupeření. A teď o jaké to názorové soupeření šlo, to už pan profesor zmiňoval, že vlastně rozvojové země měly nějaký názor, o čem by ta konference měla být. Měla by být hlavně o rozvoji, protože to je to, co je pálí. A pak rozvinuté státy samozřejmě tam měly svůj názor, že by měla být o rozvoji, který ale bude udržitelný v tom našem slova smyslu, že by se měly brát v ohledu ty environmentální aspekty a tak dále. A opravdu tento názorový rozdíl se zobrazil právě v té rezoluci OSN, která byla přijata v prosinci 2009, která řekla ano, v roce 2012 bude konference Rio 20,
a zaměří se na toto téma. A právě v tom prvním tématu, ta zelená ekonomika, jak už pan profesor zmiňoval, to bylo trošku rozředěno tím, že se k tomu doplnilo v rámci udržitelného rozvoje, což to by ještě nevadilo, ale pak se nám mluvilo a vymýšlení chudoby. A vlastně tím vlastně bylo definováno to téma, které pak se tedy diskutovalo celé dva roky a na konferenci, ale každý si z toho tématu vybíral to svoje. A pak bylo tedy výzvou dosáhnout nějakého kompromisu. Samozřejmě ty rozvinuté státy kladly důraz na to, na ten přívlastek zelený nebo udržitelný, zelená nebo udržitelná ekonomika. Ty rozvojové státy spíš hledali sebe ten prostor, jak v té deklaraci zmínit, že prostě chudoba je hlavní problém prostě globální a že všechny vlastně prostředky, ať už finanční, personální, technické, by měly být vynaloženy k tomu, aby ten problém chudoby světové se eliminoval. Takže zdánlivě, samozřejmě takhle různé akcenty a bylo potřeba to trochu zesouladit. Byla přijata tedy ta rezoluce a od té doby a potom vlastně první fáze, to se dá vymezit prostě jaro 2010 a podzim 2010, či ten rok 2010, sloužil k vylisování těch hlavních témat konference. Protože ta rezoluce OSN sice definovala, co bude tématem, ale to jsou tak široká témata, zelená ekonomika, udržitelný rozvoj, vymýcení chudoby, nebo i ta reforma těch institucí pro udržitelný rozvoj, že bylo potřeba trošku zpřesnit, aby se mohly připravit podklady pro tu závěrečnou deklaraci. Takže k tomu sloužil rok 2010 a státy mohly zaslat, a nejenom státy, ale i nevládní organizace a všichni, mohly zaslat do sekretariátu OSN své náměty a to bylo na základě dotazníků. Ty dotazníky připravil sekretariát OSN a tam byly otázky prostě, co státy a další aktéři chápou pod zelenou ekonomikou a jaká by měla být reforma těch institucí pro udržitelný rozvoj. Tady jenom bych chtěl zmínit, že to se opravdu týkalo, ta reforma institucí programu OSN pro životní prostředí, který je výnosí národy, nebo komise OSN pro udržitelný rozvoj, která právě vznikla v návaznosti na summit země roce 2002. Případně další fungování třeba regionálních komisí OSN, protože víte, že v Evropě, že máme v Ženevě sídlí ekonomická komise pro Evropu, Evropská hospodářská komise, tady chci říct, v každém regionu a ta komise samozřejmě se dotýká věcí udržitelnosti a tak dále. Takže to všechno se sbíralo, tyto informace. Na základě těch dotazníků sekretariátu jsem pak připravil podkladové materiály zprávy generálního tajemníka, které byly diskutovány na dalších přípravných zasedáních. Tím se dostáváme do roku 2011, kdy už to bylo zajímavější, protože v březnu 2011 se na zasedání přípravného výboru řekl, ano, a nyní státy, ale i nevládní organizace, zašlete nám do 1. listopadu vaše názory, co by mělo být v tom závěrečném dokumentu, co tam chcete. Což byla výzva pro všechny. Já jenom tady připomenu, že Česká republika v tomto kontextu nezasílala svůj vlastní příspěvek, contribution, protože otázky udržitelného rozvoje se koordinují na úrovni Evropské unie, takže my samozřejmě jsme se účastnili případně zasedání v rámci Evropské unie, pod radou Evropské unie a tak dále. A celý příspěvek Evropské unie zasílalo tehdy polské předsednictví.
To bylo velice zajímavé se pak podívat, že sekretariát, já jsem všechny ty příspěvky dal na webové stránky, takže tam byly k dispozici od toho listopadu 2011, a tady už kolegyně zmiňovala, že samozřejmě státu je omezený počet nevládních organizací trošku více, takže se nám sešlo asi 600 příspěvků od nevládních organizací. Všechny státy neposlali příspěvky, ale byla to tedy většina z těch 194, nebo kolik je států po 2021. A tam si člověk mohl přečíst vlastně v předstihu prostě těch 7 měsíců před konferencí, co by si kdo přál. A byly tam opravdu názory nebo náměty zajímavé, třeba brazilský návrh na globální Aarhuskou úmluvu. Prostě to tam bylo. To samozřejmě, to je hozená rukavice pro řadu států a tak dále. Bylo to pak předmětem vyjednávání, nebo byly tam i další návrhy, které, a právě chci říct, se samozřejmě úplně nepromítly do textu závěrečné deklarace. Prostě proto, že to asi nemohlo být předmětem konsenzu všeobecného. Potom už se plynule přešlo, a docela bych řekl v takovém spěchu, z toho podzimu 2011 do fáze vyjednávací, což už je ta zápletka naše, kdy vlastně proběhlo několik vyjednávání v New Yorku na jaře 2012, a tam se tady už diskutoval ten dokument, který prostě ze začátku měl 19 stránek v tom lednu, jako představil sekretariát OSN na základě těch pozic, které se jim sešly na pozor jmenovat. Tak to mělo 19 stránek. Pánové, neručte prosím vás, neslyšíme to řečníka. Ano, 19 stránek a v důsledku velice činorodé činnosti jak státních aktérů, i nestátních, protože v této fázi ještě samozřejmě byly zohledňovány i příspěvky nevládních organizací a tak dále, se ten dokument rozrostl na 200 stran, včetně víte, co pak tam jsou ty revize a tak dále. To je klasické mezinárodní vyjednávání a dospělo to do posledního zasedání přípravného výboru, které proběhlo těsně před konferencí na místě v Riu, 13. až 15. června, 3 dny. A my jsme měli před sebou dokument o 150 stránkách. A všichni jsme věděli, že to nelze prostě předat lidem takto, protože sami diplomati už kolikrát se to měli znali. Takže jsme se snažili to nějak zkrátit, vytáhnout ty podstatné věci, tady bylo zmiňováno cíle, publikovalo například a tak dále. Už se dělala řada kompromisů, musím říct si. My prostě ten rozvinutý svět prostě jako už netlačil takové ty opravdu zelené aspekty ekonomiky, ale byli jsme otevření prostě lépe nebo více pochopit ty rozvojové prostě problémy v rozvojové zemí. Ale nicméně, když skončil vlastně přípravný proces 15. června, tak ten dokument nebyl ještě hotový. A v tom momentě přichází 4 dny, které původně brazilští organizátoři vložili mezi ty poslední strany přípravného výboru a samotnou konferenci, mezi tedy 15. a 20. června, tam byly 4 dny. A předsednictví toho procesu vlastně převzala Brazílie, to je do té doby to byl klasický přípravný proces OSN. Převzala Brazílie a ta silně motivována tím, aby opravdu měli dokument schválený před tím, než politici prostě přijedou, aby viděli, že to stojí opravdu za to, tak byla Brazílie hnána tou motivací opravdu to dokončit do 19. června. A musím teda říct si, že to byla lekce opravdu, já nechci říct silové diplomacie, ale minimálně silnou tahu na branku ze strany Brazílie.
která dokázala opravdu jak rozvojové státy, tak i ty rozvinuté země, mezi které tady patříme jiné, nějak jako dovést k tomu stolu a prostě z toho dokumentu takové ty nekonsenzuální věci odstranit nebo nějak přeformulovat. Vznikl dokument, který vlastně máte před sebou toho 19. června. Já jsem v podstatě ta noc z toho 18. na 19. proběhla, protože jsme pořád čekali na brazilský návrh, který už měl být tím finálním a neustále se to jednání odročovalo, takže nejdřív 11 hodin večer, pak 12 hodin, pak promítali na tom screenu. No nakonec to představili 9 hodin dopoledne. A my jsme teda měli čas na krátkou analýzu toho a víceméně byly dvě možnosti. Jo? To je to prostě to rozuzlení, že buď tady někdo, nějaký aktér, prostě v těch rozvojí země nebo rozvinutý, bude dělat problém nebo vznese námitky a bude a rozjede se další kolo. A nebo se tak nějak všichni v tom dokumentu zhlédnou a řeknou, dobře, je to kompromis a my, až to budeme implementovat, tak my si z toho vezmeme, co je pro nás adekvátní a uděláme co nejlepší potom té implementaci. A nebudeme tady prostě vyjednávat, jako se to stává třeba klimatický vyjednávání, víte, že konference má skončit v pátek v 6 večer a ona pokračuje do neděle do ráno. Čili to byla ta možnost. A víte, jak to dopadlo, zvolila se první možnost, prostě konsenzuální dokument byl přijat, bylo to rozuzlení a víceméně ten čas toho segmentu na vysoké úrovni byl pak věnován prostě debatám o tom dokumentu, bilaterálním zkuskám, zhodnocení, co se tedy mohlo prosadit, co se neprosadilo. A myslím si, že určitě to, že ten dokument byl přijat včas, se odrazilo docela pozitivním průběhu. Jak jsme tady slyšeli, té konference, jak jsme tady slyšeli, samozřejmě přípravný proces i ta konference se odehrávala v úplně jiném klimatu než summit země 92. Jsou tady ty dopady na ekonomické krize a tak dále. Ale právě tím, jak se to dohodlo docela předstihu. Já musím říct, že to je docela zázrak mít v takovém klimatu konsenzuální dokument, protože my jsme se opravdu v několika momentech obávali, že z toho nemusí být ani to. Ale myslím si, že celý ten proces přeci jenom trošku prokázal, že ta platforma OSN stále má smysl a nic lepšího nemáme totiž. Takže se budu asi opakovat, nebyl to ztracený čas. Ještě bych tady krátce řekl k tomu přijetí dokumentu, ten se formálně schvaloval v poslední den konference 22. června, kdy brazilská prezidentka prostě Dilma Rousseff, čili to pojavák, ve velkém stylu představila ten dokument. Dokument byl obecně přijat. Je to deklarace politická, takže prostě se přijímá. A jak potom pan profesor, ty výhrady, které k němu pak byly vysloveny, ty byly učiněny tedy po přijetí dokumentu, byly učiněny výhrady několika státy pro záznam do zprávy z konference. Takže já teď úplně nevím, jestli sekretariátu OSN se už podařilo udělat takovou konečnou zprávu z konference, tam to bude. Ale opravdu pár států vyjádřilo výhrady, ale ne k celému dokumentu, jenom bych tady zpřesnil, že ty jihoamerické státy, Venezuela, Bolívie a Ekvádor, vyslovili výhradu pasáží, které hovoří o zelené ekonomice. Protože jenom pro vysvětlenou tyto státy, že mají prostě politickou reprezentaci, jakou mají, chápali ten pojem jako prosazování zeleného kapitalismu, privatizace přírody. Já jsem to opravdu několikrát slyšel, to je prostě ty diskuze,
když hovoří zástupci Evropské unie, ale USA a další země, a když hovoří pak zástupce Bolívie, není to úplně rozhovor o stejných pojmech, chci říct. Já si nemyslím, že by byly tak rozumný přístupy, protože konec konců vždycky jde o to prostředí, kde člověk žije. A to by mělo být jako, tak nějak aspoň v rámci zdravé, jinak samozřejmě lidská existence jako v problémy. Ale vlastně opravdu byly používány rozdílné terminologie. A myslím si, že to bylo jen důvod, proč tyto státy k těmto pasážím vyslovili výhradu. A jen tak pro zajímavost, dva státy, možná bude zajímat, vyjádřili výhradu k jiným věcem. To je Kanada. Vyjádřila výhradu k pasážím po právu na vodu. To tam v té deklaraci prostě pasáž právo na vodu a myslím sanitární služby, to bylo také docela předmětem diskuzí. A Kanada k tomu vyjádřila výhradu v tom smyslu, že se tomu nesmí týkat to právo na vodu k pohybu přeshraničního obchodu přes hranice s vodou, protože kanadský zástupce argumentoval tím, že Kanada má samozřejmě velké zásoby vody a kdyby někdo po ní budoucnu vymáhal to právo na vodu, tak aby prostě Kanada byla trochu chráněna. To je jejich interpretace. Já samozřejmě ta deklarace nezakládá právo požadovat prostě jedno stát od jiného zadarmo vodní zdroje, to je samozřejmě nesmysl, ale prostě zadání kanadské bylo takové, takže to musím říct. A poslední věc, Vatikán, což tady není žádný členský stát OSN, ale mohl se vyjadřovat jako pozorovatel, tak tam dělal výhradu ke všem pasážím, které se týkají populace. Protože já jenom chci říct, že ta konference Rio plus 20, tím možná skončím, nebyla prostě o životním prostředí. Ta byla o všech věcech, bych řekl. Když vidíte ten dokument, tam jsou všechna témata potom v té jedné sekci. A byla také o demografii, o růstu populace na Zemi a tak dále. Bylo to tam velice, velice vybalancováno ten jazyk. Není tam prostě, že nejsou tam žádné radikální formulace v tomto smyslu. Ale samozřejmě naráželo to trošku na pozice Vatikánu ohledně různých věcí. Takže ty k tomu dali výhradu. Nicméně, dokument byl přijat, máme ho na stole, zapsal se do historie a teď je na jednotlivých státech a i nevládních aktérech, jak se k němu postaví a co z něho budou čerpat. Já jenom ještě než dnes skončím, bych chtěl doplnit, že třeba v oblasti životního prostředí máme řadu mnohostranných environmentálních smluv. A teď jsem byl na jednom zasedání mezinárodní konference nakládání s chemickými látkami teď v září. A samozřejmě do těch rozhodnutí té konference se promítly závěry Rio plus 20. Prostě ta jednotlivá fóra reflektují, co bylo řečeno v tom Rio plus 20, kde tam opravdu bylo řečeno úplně všechno od chemických látek, po lesy, biodiverzitu, demografii, zemědělství. Takže je to vnímáno a na těch konkrétních smlouvách se s tím dál pracuje. Takže obecná platforma byla vyřčena v Rio a teď na těch konkrétních platformách se s tím dále dělá. Takže to je děkuji za pozornost. Takže děkuji zástupcům ministerstva. A teďka přijdeme na druhou stranu a dáme slovo zástupcům jaksi té nevládní sféry. Já když jsem vlastně sledoval spovzdání konferenci, tak jsem zjistil, že konference byla pokrytá z České republiky jedním novinářem, jediným. A to byl pan Stryska z Ekolistu, který bohužel dneska nemohl přijít tedy. A to byl jediný novinář. A co se týče těch zástupců, těch nevládních organizací samotných přítomných lidí, tak si myslím, že tam byly dva lidi.
což tedy, když to srovnáme s tou účastí a i vlastně po pěti médií těch konferencí, třeba toho RIA, tak jsme tady říkali, jak je to špatně pokryté, ale bylo o tom daleko víc. Takže já bych teďka předal slovo Petru Lebedovi z Topolisu, aby pověděl trochu víc o těch pohledů, jak si té nevládní sféry. Děkuji za slovo. Možná, že tady hrozně dlouho mluvíme, je tady málo interakce. Já bych se na začátek zeptal kolegy Přemka, který skončil vlastně pro mě u jedno z nejzajímavějších bodů. A to byl ten souboj o ty reprodukční práva. Vy jste vlastně naznačil, že Vatikán se pak ohradil proti všem zmínkám v textu obecně kolem populace, ale oni přece udělali koalici s islámskýma zeměma a zredukovali významně váhu a sílu textu jako na mnoha místech, kde se vlastně, kde byla snaha o takový progresivní euroatlantický aliance podpořit vlastně to, že opravdu jako reprodukční práva patří mezi úplně základní rozvojový práva, pro mě jako tam bylo uznané to právo na sanitaci. A do značné míry se proti tomu v těch závěrečných projevech třeba ohrazovala spousta těch států, včetně premiére. Já jsem slyšel mluvit s prezidentskou švýcarské konfederace a Brity a další, kteří to měli mezi jedním z nejhustějších. Je to tak, že můžu si to jenom jako upřesnit, že si myslím, že to je taková ta zajímavá zápletka, která bude zajímat i návštěvníky. Já děkuji za ten komentář. Samozřejmě je to tak. Já bych chtěl jenom doplnit, to nebyla jenom koalice Vatikánu nebo islámských zemí. I v Evropské unii nebyla na to vlastně jednotná pozice do poslední chvíle, ne protože my jsme dělali problém jako Česká delegace, vůbec ne, ale Malta a Polsko, jo, děkuji za to. Malta a Polsko vlastně byly na jednom pólu a na druhém pólu tady velice progresivně, až bych řekl militantně, musím říct, ale v tom dobrém slova smyslu vystupovalo Švédsko třeba a Nizozemsko. A my samozřejmě jsme nechtěli na těch koordinacích Evropské unie přilévat jako olej do ohně, ale tam opravdu to jiskřilo, takže nejenom takové, co jste zmínil, ale i v samotné EU byl trošku problém. Tak děkuji, takže já možná to budu tak glosovat, protože si myslím, že většina těch důležitých věcí už tady byla řečena, aby jsme se do toho pustili nějak jako víc strukturálně, tak ještě s tím, co tady připravili se. Asi nevejdeme ani do toho tříhodinového formátu, určitě bylo fajn tady mít nějakou diskuzi. Já bych možná teda na úvod jenom řekl, že kromě toho oficiálního jednání, kterého samozřejmě probíhala řada vedlejších akcí, mimo jiné taky takzvaný summit lidů nebo lidí, Polaris Povoz, který probíhal v centru města, bohužel to Rio Centro, kde všichni ty oficiální dání byly zhruba tak 2 a 2,5 hodiny daleko, takže byl dost náročný přesun mezi těma jednotlivými místama. Já se přiznám, že jsem chvíle měl pocit, že nemám vlastně nic ani z jednoho z těch míst a když už se člověk jednou někam jako přesunul, tak to bylo těžký zase přesouvat někam jen ještě na ten samý den. Takže nemůžu tady poskytnout úplně jako reprezentativní obrázek o tom, o čem vlastně jednala občanská společnost, že jsem přece víc času trávil v tom Rio-centru, kde jsem mimo jiné taky ještě blízko vyskytoval. Vlastně ty dialogy o udržitelné budoucnosti plus tam bylo to výstavní centrum v rámci těch prostor probíhaly vlastně dialogy a diskuze a semináře biznisu taky a zástupců soukromého sektoru. Ale každopádně si myslím, že to byla docela zajímavá otázka toho, do jaké míry se velká část těch rozvojových a environmentálních, ale i dalších nevládních organizací, nebo obecně můžeme říkat organizaci občanské společnosti vlastně přiklání na tu stranu toho globálního jihu. Myslím, že i v těch příspěvkách, které se tam objevily na těch webových stránkách tak dál, bylo vidět, že vlastně velká část, a zase nemůžeme o tom mluvit reprezentativně, protože ta občanská společnost je velmi diversifikovaná, jsou tam zastoupeny různé názory, co se týče politické orientace, co se týče různých sektorálních zájmů, co se týče geografického pokrytí. Takže vlastně se nedá říct, co by byla nebo co je pozice nevlády. Nicméně si myslím, že v té většině, aspoň v těch organizacích, kde se vidíme, tak ten závěr byl jednoznačně kritický. Oni v podstatě řekli, že to byl propadák, že to byl promarněný čas a že to nesplnilo v podstatě ani ty nejmenší ambice. Že to je vágní a slabý výstup bez závazků, bez urgence a bez politické vůle.
čili poměrně radikální odsouzení. Jsou to vlastně pouze potvrzené už existující závazky. Těch nových je tam velmi málo a v některých místech dokonce je velmi jasně čitelná snaha odstoupit ještě od některých těch dřívějších závazků, ať byly přijaté v Riu nebo v Johannesburgu. Chybí tam vlastně ta vize, která byla v tom Riu, a není tam absolutně žádná řeč o nějaké té systémové transformaci, které tady byla předtím řeč. V podstatě je tam podle většiny vlády obráceně i ta logika v těch úvodních pasážích o té politické vizi toho, že vlastně nikoli, že ty krize, které současně prožíváme, finanční, ekonomická, klimatická, energetická, potravinová a tak dále, jsou vlastně důvodem toho, proč se nedaří ten udržitelný rozvoj naplňovat. Ale protože se neposouváme vlastně před naplňování toho udržitelného rozvoje, tak důsledkem toho prostě je ta spousta těch dalších vizí. Takže tam byla poměrně jako drsná systémová vlastně kritika nejenom toho dokumentu, nejenom vlastně těch předpokladů nebo toho paradigmatu, na kterém to stojí, ale i procesu, který k tomu ved, způsob diskuze a připouštění vlastně těch aktérů. Na to samozřejmě můžou být různé názory, protože ten předchozí proces byl poměrně robustní. Pan kolega Přemek tady vlastně jako zmiňoval, kolik různých možností bylo se vyslovit v těch dílčích částech k tomu dokumentu, k tomu procesu. Přesto tam zaznívaly stížnosti na to, že potom už se s těma nápadama, s těma příspěvkama vlastně nepracovalo v těch pozdějších fázech, že vládní organizace vlastně neměli přístup k těm jednáním, tak už to vzali pod svá křídla jenom státy. A nakonec jsme v Brazílii, takže to finále už bylo pod dost mezernou taktovkou. Těch drobných pokroků tam pár, já myslím, že to, co nevládky asi tak jako víceméně kvituju s povděkem, je třeba přístup k informacím a občas na rozhodování, princip 10. Ten se tam vylepšil obecně si myslím, že tam došlo potvrzení role občanské společnosti, plus takové věci právě jako je to právo na sanitaci, které se vlastně na čistou vodu, přístup čisté vody, které se tam vlastně objevuje od těch velkých deklarací o sociálních a ekonomických právech, když to vlastně docela zjevný problém už dlouhou dobu. Zajímavá interpretace vlastně toho vzestupu síly té takzvané skupiny G77, která byla reprezentovaná vlastně těmi velkými zeměmi. Čína občas mluví s ním a občas mluví sama, že jo? Takže to je takový jako samostatný aktér. V tom světě nevládek je to vnímání v podstatě jako vítaná rovnováha tomu západnímu nebo rozvinutých zemí. Já bych si tady neodpustil nicméně jednu poznámku, protože to tady zatím nikdo neřekl. A to je, že podle mě ta kategorizace na ty rozvinuté a rozvojové země je prostě strašně zastaralá. A je to jeden z největších problémů, které jsme měli nejenom v Riu, ale který vlastně máme i na spoustě dalších mezinárodních fór, jako je třeba vyjednávání o klimatu, nebo i vlastně jednání ve Světové obchodní organizaci, o tzv. Rozvojovém kolem, už v podstatě mrtvé, liberalizaci obchodu. Rozvojové kolo vzdává. A myslím, že to je výzva i pro nás. Nejenom akademiky a občanskou společnost a média, ale i pro ty politiky, aby jsme začali víc tlačit na to, aby ty rozvojové země se začaly víc zmiancovat. Protože pokud oni takhle rozdílná škála tolika zemí se spojí v jednom bloku, tak je vlastně nemožný tam potom najít nějaký praktický řešení, které by odpovídaly těm různým situacím a navrhnout zmiancované nástroje, instrumenty a tak dále, které by to opravdu mohli ošetřit. Já osobně jsem trošku naštvaný tím pádem na ty velké země hlavně. Velký rozvojový země, jako je Brazílie, Indie, Čína, Indonésie, Mexiko a další, kteří se vlastně svým způsobem schovávají trošku za ty chudý země a vezou se vlastně na té vlně takového toho postkoloniální kritiky. I když je pravda, že z 3/4 chudých lidí žijou ve středně příjmových zemích, to je jeden z velkých podstatných rozdílů, to tady také ještě nezaznělo oproti té situaci v roce 1992, kdy 3/4 z těch chudých zemí opravdu žijí v těch nejchudších zemích. Dneska se vlastně posunulo to já do těch chudých zemí, do těch středně příjmových zemí. Takže oni tomu musí čelit, nicméně ty jejich kapacity, jejich zdroje, jejich institucionální zázemí prostě už je někde úplně jinde, takže těžko je vlastně vnímat ve stejném balíčku, ve stejném ranku jako Bangladeš nebo Haiti, který prostě jsou někde úplně jinde. Nebudu tady teda asi
chodit do detailů těch jednotlivých podtémat toho závěrečného dokumentu. A to by byl asi prostor potom. Jenom bych možná zmínil ještě v rámci toho kontextu jednu důležitou věc, která si myslím, že tady nezazněla. A je to trošku odpověď na vaši otázku o tom technokratismu, který tam jakoby převládá. Já si v podstatě myslím, že je to past našeho vlastního úspěchu. Jo? Že to je vlastně důsledek toho, že ty ideály z toho RIA, z toho Stockholmu, se víceméně nějakým způsobem prakticky proměnily v nějaký existující mechanismy, instituce, aktéry, procesy, prostě v tu strašně komplikovanou jakoby institucionální strukturu, která dneska kolem toho udržitelného rozvoje, kolem politiky životního prostředí, kolem rozvojové politiky je. To jsou prostě tisíce a tisíce různých úředníků a institucí, které se vlastně nějakým způsobem snaží implementovat tyhle ty vize. A ono v tomhletom prostředí je potom poměrně těžký zachovat si nějaký jakoby zápal, mít tam jakoby nějaký lídry, mít tam jakoby vizi, když je to vlastně mnohem propracovanější, techničtější a zároveň demokratičtější, taky v tom smyslu, že to opravdu jakoby zahrnuje hodně různých názorů. Vemte si, že oproti tomu roku 92 těch zemí, které opravdu aktivně vstupují do těch jednání a těch aktérů, kteří jsou, je prostě násobně víc. Ten svět je prostě mnohem komplikovanější, mnohem složitější, těch názorů je tam tolik. Což je ještě možná reakce na Bedřicha Moldena, který říkal, že v té reakci vlastně už všechno bylo. Já si právě myslím, že mimo jiný ta dílka toho dokumentu závěrečně 53 strany. Já si myslím, že to je opravdu velmi stručný, o čem to všechno je, protože každý to téma je tam nějakým způsobem opravdu ošetřený. V podstatě žádný z těch důležitých témat tam úplně nevypadlo. A když si to vezmete, kolik jich tam je, tak to jsou věci, o kterých se třeba v RIA nemluvilo. Když si vezmete kapitálový únik, téma finanční regulace, vrtkavosti cen, biopaliva, zábory půdy, to jsou všechno jakoby, ten řada nových témat, které tam tenkrát vůbec nezazněly, ale které dneska už jsou vlastně součástí toho rozvojového nebo rozvojově environmentálního diskurzu a prostě se s ním musí nějakým pracovat. A každé to téma prostě je strašně složitý. Jo, jenom na ukázku jako biopaliva, když si to vezmete v důsledku, my na tom trošku pracujeme, to se týká politiky životního prostředí, energetické politiky, investiční politiky, obchodní politiky a zemědělské politiky. Tam máte vlastně pět různých jakoby ministerstev nebo adekvátních orgánů Evropské unie, mezi kterými musíte nějakým způsobem jednat a vlastně zajišťovat, aby oni si mezi sebou slavili postoj k jednomu jedinému takovému tématu. A těch byste samozřejmě našli v tom spoustu. Já se vlastně omezím jenom na to, že tady zopakuju asi to, že pro většinu těch zástupců těch občanských společností, kteří jsou na tom radikální části spektra, je to vlastně nepřijatelný z hlediska toho, že to prostě nenabízí žádnou systémovou alternativu. A že to nepojmenovává ty opravdu příčiny, které oni zatím vidí. Tam prostě není žádný náznak toho, jak by měl ten nový model růstu anebo nerůstu, protože jsou vlastně jakoby seriózní debaty o tom degrowth nebo decroissance. Nic z toho v podstatě v kontextu nějakým způsobem není příliš zohledněný. Nejsou tam vlastně žádné debaty o nějakém rozvoji mimo struktury trhu a státu. Je to všechno furt takový jako oni samozřejmě vlastně primárně kritizují tu roli privátního sektoru. To je jeden jakoby z červených hadrů, který tam jako bijou do očí, že tam vlastně není vyvážený postoj, protože se tam uznává tohle soukromého sektoru, ale zároveň tam strašně slabá snaha na druhé straně nějak seriózní mluvit o regulaci. Ano, je tam role, ale není tady snaha nějakým způsobem to regulovat. Stejně tak je tam jako příliš velká váha na ty státy, ale vlastně tady chybí takový ten životadárný prostor, kde se opravdu rodí ty alternativy. A to udržitelnost mimo ten stát a mimo ten trh, a to tam vlastně jakoby chybí. A to je pro třeba občanskou společnost na jihu. To je naprosto zásadní téma, protože velká většina těch lidí prostě žije mimo tyhle struktury. Oni nejsou ani součástí jako jakých národních trhů, natož globálních. Jejich vlády ani většinou nedosáhnou, nebo jenom nějak velmi málo, takže oni je to živobytí, ten livelihood prostě, udržitelný živobytí, musí nějakým způsobem prostě dostat z toho, co mají v tom reálu. A jejich realitu prostě tyhle ty jednání a tyhle ty dokumenty absolutně neodráží. Takže i proto se vlastně spousta těch organizací z toho jeho vlastně přesně společnosti určitě tomu distancuje, protože se tam prostě nevidí v tom nějakým způsobem.
kromě toho, že jsou zatím samozřejmě ty ideologické strachy, o kterých už tady bylo řečeno, že to povede ke komodifikaci, další financializaci, privatizaci zdrojů, prostě dalším nerovnostem vlastně, větší závislosti těch lidí v okamžiku, kdy naběhne ta zelená ekonomika, rozběhnou se obrovské technologie, tak oni mají strach, že zůstanou ještě víc vlastně jakoby zaostalí a závislí, protože to všechno se bude rodit na tom bohatém severu. Jo, takže tam je hromada velmi reálných obav, které jsou postaveny prostě na zkušenosti, na empirii, nikoli jenom na té ideologii. Tohle tam nějak chybí. Jediná věc, já si myslím, že by tam trošku jako za kterou by se dalo chytit, a to vlastně i ten příspěvek České republiky do té konference, je to alternativní měření. S čímž jde vlastně alternativní definice nebo diskuze o tom, co opravdu je ten blahobyt. A jakýsi posun vnímání, který teďka u nás v tom světě rozvoji nevládek nastává poměrně silně, o nebavit se tolik vlastně o tom, o té redukci chudoby, ale o kvalitě života, o tom, co to vlastně je pozitivně, ten well-being, jako ten blahobyt jsou, a najít vlastně pozitivní indikátory a definice toho, co dělá ten život tím životem, tím kvalitním životem. Což je vlastně sám o sobě už jakýsi paradigmatický posun. Nekoukat se prostě na ty negativní aspekty, na tu chudobu, ale spíš na to, co opravdu teda dělá ten životní kvalitu. Jak se tady mohu ještě chvilku věnovat, ale neudělám to tomu, co vlastně je za konstruktivní alternativy, protože tady je vždy běží ten proces definování těch takzvaných sustainable development goals, nebo cílů udržitelného života. On mluví, jak ještě nakonec budou vypadat, jaký budou mít vztah k těm cílům, těm rozhodným cílům tisíciletí, co tam nebude, jaký tam budou principy, jaký bude ten proces, to se všechno ještě jakoby musí vyjednávat. To je vlastně největší úspěch té deklarace pro většinu lidí, ale zároveň největší otevřená otázka, protože k tomu všemu se ještě budou muset ty státy vrátit a ty nejdůležitější věci se teprve budou muset vyjasnit. A toho, koho to zajímá, bych asi přesměroval na stránky beyond2015.org. Vlastně jakoby za rokem 2015, kde vlastně už dneska běží, je to vlastně platforma, konzultační proces globální občanské platformy ve společnosti, kde už dneska běží analýzy, diskuze, jsou tam zveřejněny mnohé pozice a poziční dokumenty k tomu vlastně, jak by to mělo vypadat dál, včetně toho obsahu, včetně těch témat, které by tam měly být, můžeme se tady tomu věnovat ještě v debatě a včetně odkazu na různý zajímavý inovativní koncepty, který, nevím, kolegové možná postřehli německo-britskou iniciativu s komisí v tom Sustainable Development Report, ten byl Nexus, což si myslím, že má velmi dobrý potenciál vlastně vstoupit do těch cílů udržitelného rozvoje, nebo koncept, který vymyslel Oxfam, oni říkají Kobliha, The Donut. Děkuji za stránka, to je přesně ono. Který vlastně se snaží vydefinovat prakticky ten kompromis mezi tím rozporem, o kterém tady mluvil kolega Přemek, to znamená, jak udržet minimální sociální a ekonomický standard zachování solidního života na planetě a zároveň nepřekročit vlastně ty environmentální limity, které jsou definovány těma 9 extrémovými planetárními hranicemi. Takže bych vás tam určitě vybít vás tam, abyste se tam zastavili, pokud máte zájem. Závěrem jenom asi tři body, víceméně ke shrnutí. Ten summit podle mě byl maximem možného za daných okolností. Je to kompromis, který opravdu mapuje reální rozložení sil a názorů ve světě. A ukazuje právě potřebu nějakým způsobem se pohnout v té kategorizaci zemí a změnit prostě způsob, jakým nabízíme na ty různé aktéry. Ta přidaná hodnota, to už tady taky zaznělo, není jenom v tom závěrečném dokumentu, ani v těch dobrovolných závazcích, ale v celém tom přípravném procesu vlastně zahrnutí množství různých názorů, těch stovkách a tisíců debat, reflexí, dílčích iniciativ, tak v tom sociálním kapitálu, ale taky třeba ve spoustě kvalitních dokumentů a studií, které byly kvůli RIU připraveny. A ty jsou různě k dispozici. Já jsem i nějaký dával Bedřichu Moldanovi, tak se potom můžeme ještě domluvit, že je možné dát na tu webovou stránku, že jsem se snažil trošku to jakoby projít a nějakých takových 10-15 opravdu jako nejzajímavějších studií si myslím, že by tam mohli najít. A poslední asi výzva i jako do vlastních řad, ale pro nás, pro všechny si myslím, že
A já jsem rád, že to tady vlastně nezaznělo, že tady jako ten kritický tón takový není. Ty nevládky mají tendenci jako příliš být kritický, koukat na to, co je špatně, a zároveň spolehat na ty vlády, jako kritizovat ty trhy. Říkali, že ty vlády budou zrovna pokusné. Můj osobní dojem z RIA byl takový, že vlády budou ty poslední, kdo vlastně jako ten udržitelný život a tu zelenou ekonomiku opravdu pomůžou nastartovat. S výjimkou těch opravdu progresivních vlád, tak ty bychom napočítali na prostě možná jedný, možná dvou rukou, dvě třetiny z nich by byly na severu Evropy, tak si myslím, že je prostě naivní očekávat, že mezivládní procesy prostě povedou k nějakým jakoby velkým pokrokům. Naopak si myslím, že relativně pozitivně, a na to zase asi budou různý názory, mě překvapil jakoby biznis, který z těch debat, který jsem s těma lidma měl, který jsem viděl, oni prostě tomu velmi dobře rozumí. A myslím, že to dobře vyjádřil komisař Potočník, který říká prostě, buď budeme mít zelený růst, anebo žádný růst. I pro biznis, i pro zisky z jejich nářka. Já vidím, že tady kolega Schneider má vlastně podobný článek před sebou. Ta ekologie prostě se stává, udržitelný rozvoj se stává něčím, co prostě je takzvaný business case. To znamená, že tam nejde jenom o nějaký deklarace, o nějaký public relations PR nebo CSR aktivity, corporate social responsibility, společenská zodpovědnost, ale tam se prostě reálně dají šetřit peníze a zakládat nový trhy a posouvat to směrem, který nikam jde. A oni všichni, v podstatě ty země a hlavně tyhle ty sféry, na té zelené ekonomice, na tom udržitelném růstu pracují. To, co se v tom RIA stalo, je, že se to nějakým způsobem dostalo na povrch. A jenom ty vlády prostě v té konstelaci, které jsou, mají strach se k čemukoliv přihlašovat a dělat jakýkoliv závazky. Ale ten proces prostě jakoby jede. To ozelenění prostě pokračuje na tisícech, na desetitisících míst, stovky tisíc lidí na tom aktivně pracují. A tam to prostě bylo úplně zjevně vidět. Tohle to je prostě špička ledovce, nebo minimální společný jmenovatel, ta deklarace, ale to všechno zatím, to zajímavé, ty praktické věci vlastně z toho vidět nejsou, ale jsou zatím. Takže bych vás i sebe vlastně chtěl vyzvat, aby jsme se spíš zaměřovali na to nezávislý lokální budování alternativ. Nikoli snaha se nějakým způsobem vyhradit a bojovat s tím systémem, ale prostě podporovat ty pozitivní deviace, které už tady někde mezi náma jsou a je jich tady spousta. Analyzovat, přinášet jako k tomu větší expertizu diskuze, ale zároveň, a to si myslím, že je potřeba zdůraznit, se to nedá udělat bez podpory multilaterální spolupráce. Myslím, že to je jako velká lekce v době té krize. Ty lokální řešení prostě nejsou samospásní. My nemůžeme se jakoby odříznout jeden od druhého a absolutně rezignovat na to, co se děje na těch dalších kontinentech, co se děje globálně. A lokální udržitelnost v okamžiku, kdy prostě země začnou bojovat o zdroje a začnou spolu zápasit jiným způsobem, prostě bude na nic, protože se to prostě celý rozsype, takže my musíme koukat na obě ty, což není žádný překvapení, prostě na obě ty úrovně najednou a snažit se mezi nimi nějak nevzpůsobovat. Děkuju. Takže já děkuju Petru Rebinovi. Já jsem měl možnost být vlastně 5 let po tom první videu na tom zvláštním zasedání OSN v New Yorku a to, co on povídal, jak si opozici o vyjednávání nevládních organizací a tak mě velmi připomíná to, co se dělo tam. Bylo to pro mě taky trošku šok po té, co předtím jsem jaksi byl zapojen do struktur evropských nevládek, kde se tedy jednalo na konkrétních jako paragrafech a tak a najednou na té celosvětové úrovni tam probíhají různé opravdu jaksi emotivní a i ty střety těch různých jaksi civilizačních přístupů i v rámci těch nevládek, takže je to velmi zajímavé a velmi zajímavé, že přitom i z tohoto nakonec ty nevládky jsou schopné vydat nějakou společnou celosvětovou pozici. Ale to, co se tady povídalo nejvíc teďka, bylo tedy zelená ekonomika, pozice, takže je úplně jasné, že předávám slovo panu Bískovi, který nám to poví víc. Tak dobrý podvečer, dámy a pánové. Já si nemyslím, že by bylo smysluplné tady opakovat, to je v závěrečném dokumentu, případně ve velké množství dalších dokumentů, které se týkají zelené ekonomiky nebo zeleného růstu, a spíš bych se pokusil to nasadit do nějakých systémových souvislostí s tím, že výsledkem mé snahy bude apologie toho, že zelená ekonomika je v podstatě jediná cesta, která nás může alespoň pro nějakou dobu udržet na
udržitelné trajektory. Takže první tři minuty mého povídání budou o systémech. Úplně jednoduchý systém, tenhle kelímek s vodou. Je to kelímek a je to voda. Teď to má zhruba 20 stupňů teplo. Když to ochladím o 2 stupně, tak se to v podstatě nepozná, teda, že bych měl teploměr, který nemá. No. Kdyby to mělo ovšem 1 stupeň a já to opět ochladil o 2 stupně, tak se z té vody stane led, čímž už nebude pít. Naopak, kdyby to mělo 99 stupňů a já to ohřál o 2 stupně, tak se mi to odpaří a zase to nebude pít. To znamená, ten kelímek s vodou se chová jako meridiální systém, který reaguje na nějakou změnu a reaguje na tu změnu různě. To znamená, v poměrně určitém rozsahu se prakticky nic neděje, a pak ale stačí malá změna a dostane se to z rovnovážného stavu kelímek voda do druhého rovnovážného stavu, kelímek led. No a když se mi to vypaří, tak se mi systém zhroutil, protože už tam žádnou vodu nemám, mám jenom ten kelímek, který už se napil. To bude meridiální chování systému, vlastní filozofové říkají efekt pokrytého křídla. No. A teď si vezmeme, že svět, ve kterém, a to bylo hodně jednoduché meridiální systém, teď si vezmeme, že svět, ve kterém žijeme, je nesmírně mnohařádově složitější, mnohem silněji lineární, a my v podstatě jsme v situaci, že nevíme, jestli jsme s tím něco měníme, nějaké dopady na ten systém, a teď nevíme, jsme na jednom stupni Celsia, nebo jsme, kdy už malá změna udělá veliký efekt a překlopí se to do jiného rovnovážního stavu, nebo jsme na těch 99 stupních a uděláme malou změnu a ten systém se nám úplně zhroutí. No a v podstatě my potřebujeme, aby se nám ten systém ani nezhroutil, ani se nepřeklopil do jiného rovnovážného stavu, protože si umíme představit, že rovnováží stav, kde nebudou žít už žádní lidé. Třeba Mars. Takže existuje něco, čemu se říká resilience, a to je v podstatě schopnost systému vstřebávat vnější impulzy a ani se nepřeklopit do jiného rovnovážného stavu, ani se nezhroutit. No a o to v podstatě to je trošku složitějšími nebo jinými slovy udržitelný rozvoj. To znamená udržet se v nějaké rovnováze a vyvarovat se překlopení do jiného stavu nebo zrušení našeho systému, ve kterém žijeme. Tak. A když si vezmeme náš systém, tak v podstatě pomineme-li různé dopady kosmického rozměru, s kterými samozřejmě nic neuděláme, tak vlastně nejsilnější faktor, který má náš svět působíme, je v podstatě ekonomická činnost. No. A naším problémem je to, že převažujícím paradigmatem naší civilizace je v podstatě maximalizace hmotného blahobytu a ta se nějakým způsobem zajišťuje ekonomickým růstem. Ten paradigmat je hodně silný, ač v našem kulturním prostředí nás křesťanství 2000 let přesvědčuje dobrovolné střídmosti a dobrovolné chudobě, nicméně tomu moc nenasloucháme a v podstatě drtivá většina jsou tady samozřejmě alternativní komunity, ale drtivá většina všech lidí na světě chce prostě mít ten hmotně vyjádřený blahobyt, co možná největší. Asi těžko v nějaké historicky krátké době je možné ten paradigma předělat a lidi přesvědčit. Samozřejmě kolega říkal, že se o to spoustu lidí snaží, ale spíše to běh na dlouhou trať, než na to období, ve kterém potřebujeme nějaké pozitivní změny dosáhnout. No a v podstatě celá zelená ekonomika je o tom, jak v podstatě uspokojit stávající potřeby lidí, aniž bychom si náš systém někam překlopili nebo někam zhroutili. Těch iniciativ kolem zeleného
zelené ekonomiky nebo prostředí OECD zeleného růstu je poměrně hodně. OECD vydalo velice dobrou strategii zeleného růstu, podobně UNEP vydal poměrně podrobný dokument o zelené ekonomice, stejně tak Evropská hospodářská komise, ale se jenom mnoho dalších organizací. V podstatě dá se říct, že dneska zelený růst, zelená ekonomika je jedným konceptem, alespoň teoreticky jedným konceptem na všech úrovních, různých mezinárodních struktur. Má to určité problémy. Pokud jednak tedy, co vůbec považujeme za zelenou ekonomiku, první, co nás napadne, jsou pochopitelně obnovitelné zdroje, ovšem to je jenom jedna podmnožina celého toho systému, je tam samozřejmě v podstatě šetrné nakládání s přírodními zdroji, šetrné nakládání i s obnovitelnými zdroji energie, je tam v podstatě otázka vody a je tam otázka materiálních stopů a spousta dalších věcí, které v podstatě všechny mohou mít negativní vliv, ale nemusí ho být takový, když to hodně uchopíme. Když se přečteme v podstatě veškeré ty dokumenty, tak se dá říci, že v podstatě zatím zelená ekonomika do určité míry funguje v mikroekonomickém měřítku. To znamená, v každém státě lze najít, jak kolega říkal, určité ostrůvky pozitivní deviace. Myslím, že není tady žádný stát, kde by se nic takového nenalezlo. Třeba Josef se hodně v té studii věnuje organickému zemědělství ve státech, kterým se říká nějaký způsob rozvojové. Já jsem měl možnost v podstatě v žodu Evropské komise připravovat studii, která se jmenovala Potenciál a příležitosti zelené ekonomiky v zemích bývalého Sovětského svazu, tak jsem ty země projel a v podstatě v každé země i v chudé Moldavsku jsem našel prostě určitý ostrůvky pozitivní deviace, snaží se tam o spoustu věcí, je to jak na úrovni občanské společnosti, tak na úrovni biznisu. Jsou tam firmy v podstatě, které se snaží o minimalizaci dopadu na životní prostředí, o energetické úspory, o uzavřené materiálové cykly a prostě jsou to opravdu ty ostrůvky, není to v podstatě pevně, ale když někde ty ostrůvky jsou docela velký ostrovy, ale zase tam nejsou ty mosty jako těm dalším ostrůvkům. Takže v podstatě semínka tady jsou, některý už jako líčí, ale v podstatě myslím si, že problém není na té mikroekonomické úrovni, ale je tady makroekonomický problém v podstatě, protože když už jsme si říkali, že nemáme to správné paradigma pro zelený růst, tak my ani nemáme jako zatím vhodné makroekonomické nástroje, nebo můžeme si je vymyslet, tam moc nepoužíváme, dokonce ani nemáme dobré indikátory, jak to v podstatě měřit, protože zatím vezmeme si hlavní makroekonomické indikátory, tak je to hrubý domácí produkt, je to míra nezaměstnanosti, je to inflace, může to být saldo obchodní bilance, ale jsou v podstatě indikátory, které byly, dejme tomu, hodné před několika sty lety, kdy v podstatě nebyly žádné problémy se znečištěním životního prostředí, nebylo tolik lidí, nehovořilo se ještě o vyčerpatelnosti zdrojů. V podstatě hrubý domácí produkt je ukazatel poměrně hodně zavádějící a v podstatě pro současné podmínky se již nehodí, protože vlastně nezohledňuje různé typy kapitálu, který ta civilizace má, v podstatě nezohledňuje přírodní kapitál, lidský kapitál, soustředí se v podstatě pouze na vytváření přidané hodnoty, s tím, že je to i třeba přidaná hodnota, která nejenže nezvyšuje bohatství té společnosti, když třeba
napravujeme škody způsobené nějakou přírodní katastrofou, tak v podstatě vytváříme domácí produkt a když prodáváme nerostné bohatství o nějakém primitivním zpracování, tak sice vytváříme hrubý domácí produkt, ale se nám neklesá jedinci bohatství, takže v podstatě si myslím, že teď je asi nejdůležitější v podstatě pracovat na tom makroekonomickém rámci, který by v podstatě měl pomáhat těm ostrůvkům pozitivní deviace, aby rostly, aby se mezi nimi tvořily mosty, aby z toho nakonec byla celá pevnina. Takže jsem se tady nějak umluvil tém o tom moderování možná neoprávněně. Ale, takže já to přidám, že mě, ale... Já jsem jenom chtěla ještě ulovit Petra Leberu, kdyby, než odejde, jestli by k němu nebyl přece jenom nějaký dotaz, kdy to mi šlo, aby... Nechci teďka vlastně vyloučit z té diskuze Lenku, protože která jakoby... reprezentuje to, co Pavel Schreber mě dneska velmi uháněl, abych scháněla totiž mladou generaci. Takže bych nerada jako jí odradila z tohoto, ale jestli Petr Leber už odkází, jestli náhodou někdo by třeba neměl nějaký dotaz. Samozřejmě děkujem teda za zajímavý výklad o zelené ekonomice. Připomnělo mi to, že ty rámce, takové ty větší rámce, potřebujeme nejen v té ekonomické oblasti, ale ve všech vlastně těch oblastech, protože to je, myslím, trošku to, kde se jakoby nesetkává to pochopení těch iniciativ z dola. S těmi jaksi jednáními na ty nejvyšší úrovně. Já jsem to viděla na té naší konferenci v březnu, kdy spousta účastníků jako říkala, k čemu nám to je tohleto jednání, k čemu nám celý Rio vůbec je. Jako, ale oni si právě neuvědomují, že spoustu těch aktivit vlastně už v tom rámci vytvořeném třeba i právě na té globální úrovni se potom pohybují, protože přece jenom třeba ten koncept udržitelného rozvoje otevřel prostor prostě pro nějaké aktivity, které by tady nebyly a podobně. Tak si myslím, že tady... Takže opravdu teďka, jestli je dotaz na Petra Leberu nebo uteče. Tak, není. A druhý člověk, který potřebuje odejít, protože ani ona ne za tolik za rodinu, ale jako za dalšími povinnostmi je paní Šafránková také. Takže ta taky potřebuje odejít, takže jestli ještě máte něco na ní, vidím tam za dotaz. Tak já bych zašla určitě mě kolega doplní.
my jsme nejásali z toho výsledného dokumentu, ale jak tady už zaznělo, tak se třeba já osobně se domnívám, že to je maximum toho, co se tam vyjednalo. A právě i s ohledem na to, jak, jak jsou rozdílné podmínky těch jednotlivých zemí, které se toho procesu účastnily. A ten dokument, který přijatý byl, opravdu není, není moc ambiciozní a EU jako celek, i Česká republika kritizovala to, že tam nejsou ty konkrétní cíle, že to není, že tam nejsou jednotlivá uchopitelná opatření. Ale takže já jsem z toho nebyl, ale ta kritika, která se objevovala teda ne v českých médiích, a tady je pravda, že česká média to skoro vůbec nepokryla, tak opravdu je to pozitivní v tom smyslu, že něco se přijalo, protože kdyby se ta projednávání znovu otevřela, tak velice vážně hrozilo, že se nepřijme dokument žádný. A to by byl opravdu negativní signál nejen pro ty myšlenky, které jsou obsažené v tom dokumentu, ale pro celý ten proces v rámci OSN. A tady si zase musíme říct otázku, jaká jiná platforma té diskuze by byla než právě platforma OSN. Já si moc nedokážu představit jinou platformu. Takže ten, jestli zníme nadšeně, tak je to možná tím, že být u toho procesu a sledovat jednotlivé ty linie toho projednávání, tak opravdu je, já myslím, že to řekl Přemek, že, nebo to řekl pan Labera, že je zázrak, že se nějaký ten dokument přijal. A to, že se přijal ten dokument, že to je politická deklarace, tak já to opravdu vnímám pozitivně. Že tady máme dokument, se kterým můžeme pracovat a pak, jak tady říkal pan Vysvěk, můžeme propojovat ty jednotlivé ostrůvky. Takže z toho pohledu já to pozitivně hodnotím, že to nebylo fiasko, protože opravdu se mohlo stát, že některé země to zablokují s cílem, aby tam opravdu byly ambiciozní cíle, ale bylo by to na úkor celkové té myšlenky. Já nevím, jestli přepustíš k tomu něco? Já můžu tak jenom dvě poznámky. Děkuju za ten komentář. Já si myslím, že to jde přímo k jádru věci. A to je, co my bychom měli očekávat od takových dokumentů. Protože všichni víme, že máme různé mezinárodní dokumenty a dokumenty z těch velkých summitů jsou prostě politické deklarace, které by měly konsenzuálně odrážet v ideálním případě názor všech 190 států OSN. Pak máme další mezinárodní dokumenty, jako jsou mnohostranné úmluvy, kde protokoly, kde třeba už jsou konkrétní závazky, ke kterým se státy zavážou, pak to musí jako naplňovat, jinak samozřejmě jim hrozí určité sankce. Čili při vědomí toho, že tady jsou tyhle různé dokumenty, můžeme mít reálná očekávání od těch konferencí, od těch zasedání. Tak a my samozřejmě od té konference Rio Plus 20 jsme si dělali analýzy předem, co lze čekat. V těch scénářích byla i ta možnost, že se nepřijme vůbec nic, pak opravdu bych souhlasil s těmi, kdo řeknou, bylo to všechno na nic, protože vyhozené peníze za mezinárodní jednání a tak dále. Pak ideální nebo nejlepší scénář možný by byl, přijme se dvoustránkový dokument, kde bude napsáno, vlády se zavazují zvýšit nějakou věc o tohle, snížit nějakou věc o tohle a tak. Ale to není možné v takovémhle formátu, bych řekl, na globální úrovni. A pak je různé scénáře mezi tím. Takže došlo na jeden z těch scénářů mezi tím. My, nebo
tady můžu mluvit za sebe, to interpretuji si spíše pozitivně, protože jsem právě, a to je moje odpověď kolegovi, jsem byl u těch vyjednávání od začátku a vím, že to mohlo dopadnout i jinak, tak to hodnotím prostě pozitivně. Zase na druhou stranu chápu, že úkolem jiných aktérů, hlavně nevládních, je podívat se, co mohlo být dosaženo lépe a tak kritizovat od toho prostě samozřejmě tyto aktéři tady fungují. Čili to je, já myslím, že to je snad v pořádku, že tady zaznívají trošku jiné názory, že bylo by trošku divné, kdyby tady od 7-6 lidí znělo unizono jedno a to samé. Ta věc je komplexní a prostě názory na to jsou různé. A chtěl bych ještě jednu poznámku k tomu, od vládní delegací se prostě čeká, že budou zastávat mandát, ten jim dala vláda. A samozřejmě vláda tady vzešla v těch demokratických zemích, myslím, víme jakým způsobem, takže na základě vole, parlament, ministři a tak dále. Čili já bych neřekl, že to je úplně jako odlišný subjekt, prostě ta vládní delegace nepřijde z vesmíru, neprosazuje tam nějaké úplně věci, nebo neblokuje něco z principu, nebo prostě tak, ale prostě zastává mandát, který je dán, ta vláda ho dává při vědomí, že má nějakou zodpovědnost. Samozřejmě mandát zástupců nevládní organizace může být jiný, protože prostě zastupují, řekněme, třeba specifické zájmy a prostě mají na věci názor, ale to je v pořádku. Takže Rio+20 byla ukázka multilateralismu roku 2012 a jediné, co k tomu můžu říct, že bych si přál, aby ten multilateralismus se nedostal do horší kondice než je teď. Ještě můžu poznámku, já bych taktéž tolik skeptický nebyl, protože chceme-li problém řešit, tak se o něm napřed musí mluvit a pokud se o něm aspoň mluví na oficiální úrovni, tak je to první dobrý krok. A pokud zástupci prakticky všech států mluvili o důležitosti změny ekonomického modelu směrem k zelené ekonomice, tak si myslím, že to je důležitý první krůček, který potom jako může být následován dalšími kroky. Takže samozřejmě asi bychom, co bylo fajn, kdyby se všechny státy zavázaly k numerickým hodnotám, které a přesným datům, kdy těch numerických hodnot dosáhnou, ale v podstatě většina vlád toto dělá velmi, velmi, velmi rada. A to je tam riziko, a pokud ten stát bere své mezinárodní závazky vážně, tak jako nechce riskovat, že by přijal cíl, který pak třeba kvůli blbým počasí nesplní. Že? Třeba kyotský cíl, který nebyl jeden rok, ale pro mě zbytky let, protože právě tam bylo to náhradně a bylo tam riziko, že třeba ten rok X bude blbým počasí a prostě bude se víc stopit a ty emise prostě budou větší než ten závazek. No? Takže si myslím, že kromě toho existují kromě kvantifikovaných cílů by polo kvantifikované cíle, to znamená růst, klesat, nerůst ani neklesat, nebo v podstatě i kvalitativní cíl je první dobrý krok směrem na cíly na to, že se takhle doplní, tak budeme se snažit, aby se něco nezhoršovalo, nebo aby se něco trošku zlepšovalo, tak už je to dobrý rozhodnutí té vlády, že, na který se pak může navazovat. A když se neřekne nic, pak už opravdu nic není. No. Já tady jsem promítl jenom to, vidíme tady ten první řádek, byl tam 114 nejvyšších státních představitelů, ne náš samozřejmě. A tohle se sejde, takové množství nejvyšších představitelů se sejde na tu pozbu možná nějakém někdy. A jinak potom asi jenom jednou na tom vládném shromáždění ročně OSN, ale tam si každý poví svoje a z vládného shromáždění OSN není vlastně vůbec žádný závazek. Takže to, že tady se sešlo daleko největší množství velkých představitelů, nejvyšších představitelů na dané téma,
je docela důležité. Jo, i když opravdu v té velké politice se nedá čekat úplně ty konkrétní závazky. Já bych na to navázal, já nepopírám, že to není důležité, ale právě proto, že tam byli takovýto lidé, představitelé a podobně, takže aspoň na té institucionální rovině, že se nedohodli na vzniku nějakého orgánu, mimochodem, to byla jaksi velká věc, kterou náš systémový inženýr Josef Vavroušek kdysi navrhoval. A mě teda s hrůzou jsem slyšel, že teď se změnila úplně naše koncepce, kdyby jsme tam zastávali, jak je to správné, že není žádný nový orgán. Ale jak chceme dosahovat něčeho, když si k tomu ani neuděláme určitou světovou instituci, pak je teda OSN, která řeší, že jo, třeba na jedné straně bezpečnost a na druhé straně sociální záležitosti, ale dohromady něco, nějaký orgán, který by to dělal z hlediska udržitelného rozvoje, tam jako není. To ten Josef měl samozřejmě pravdu. Jo. A že aspoň v tomhle tom se nedohodli, tak to je teda bída světa. Ne, ono by to bylo samozřejmě hezký, kdyby se dohodli a kdyby takový orgán vznikl, ale v podstatě je to spíš rovně teoretické než rovně praktické, protože samozřejmě státy řeší kromě jenom různé geopolitické zájmy, zejména ty velké, a pak by to stejně dopadlo jako Rada bezpečnosti, která má stálý členy a pak nějaký... Takže že by byla jako celosvětová vláda, udržitelného rozvoje, tak si myslím, že by bylo fajn, kdyby to tak bylo, ale nepřipadá mi, že by bylo možno se na současného geopolitického zprávání světa nějak rozumně dohodnout. Já bych ještě doplnila, jsem se asi vyjádřila špatně, ale tam nebylo, ta pozice nebyla, že jsme nepodporovali vznik, jak jsem řekla, nepodporovali jsme vznik nového orgánu, ale byla v rámci té pozice, v rámci toho mandátu, který měla Česká republika, tak byla podpora specializované agentury nebo toho na orgánu, ale transformací současných struktur. Takže aby se využili, protože jak možná tady už zaznělo v té diskuzi, tak těch struktur je celá řada, nejsou efektivní, když se duplikují, tak zefektivnění toho systému a nevytváření úplně nového tělesa, ale jak jsem říkala, spíš transformací, spíš vstávající. A ještě jednu poznámku, z hlediska odvětvího rozvoje by asi bylo možná průchozí, kdyby se spojilo UNEP, UNIDO a UNDP. V podstatě ty pokrývají všechny tři pilíře svým způsobem a asi by to byl určitý krok, že? Ale se známe, jak to v OSN chodí. Tak to se asi já začínám být trochu nervózní, protože ještě jsme stále nedali slovo jednomu řečníkovi. Vlastně tady je z nejdál, protože jak si působí teďka v St. Gallenu ve Švýcarsku, Lenka Parkánová a jak už jsem představ, Vojko Sinkezešin. Tak, dobrý večer. Já věřím, že tohle byla velmi náročná debata a zaznělo spoustu moudrých myšlenek a tak si říkám, jestli máte ještě vůbec cílu mít další podněty. Můžete na mě zamávat, jestli jste ještě zralí na další 10 minut. Ano. Jste? Je, tak to jsem ráda, to mě těší. Já si pokusím být stručná. Nejdřív bych ráda reagovala na to, co tady zaznělo. A jak už jsem říkala, tak velmi zběžně. Z úst pana Bedřicha Moldana zaznělo zelená ekonomika s přívlastkem. S přívlastkem chudoba a sociální rovnost. Mi to připomnělo jako káva s přívlastkem nebo něco takového podobného. K tomu jsem jenom chtěla říct, že pro mě zelená ekonomika, která má budoucnost, je vlastně koncept, který žádné přívlastky nepotřebuje. Nebo řekněme ekonomický systém, který by právě zahrnoval ten problém chudoby, řešil by sociální rovnost, řešil by environmentální problémy. Zkrátka to je pro mě systém, který má budoucnost a jiné systémy mám pocit, že v současné době úplně budoucnost nemají. K tomu bych právě chtěla
chtěla ještě dodat další kontrast, který tady zazněl a byl zajímavý právě z vašich úst, pane Štěpánku. Vy jste říkal chudoba versus udržitelná ekonomika. To je vlastně další věc, pro mě udržitelná ekonomika, zelená ekonomika, alternativní ekonomika, ať to nazveme, jak chceme, je právě systém, který řeší chudobu. A ve kterém se vlastně najdou jak země globálního jihu, a já nerada říkám rozvojové země, proto jsem byla hrozně ráda, že to pan Lebeda zmínil, takže říkám země globálního jihu, ve kterém najdou společnou řeč právě se zeměmi, řekněme, rozvinutými nebo bohatými, nebo zeměmi bohatého sebe. Další, co tady zaznělo, byla právě poznámka Jany Dlouhé k jakémusi technooptimismu, nebo řekněme k apelu na konkrétní řešení a k jistému praktickému směru. Já mám hrozně ráda takové jako konkrétní kroky a praktické závěry z debat a když se teda nadefinuje, co teda přesně budeme dělat, a tak se to změří. Na jednu stranu bych strašně ráda upozornila na riziko, že zůstaneme ve stejném paradigmatu, což jste vlastně zmínil vy. Protože když budeme technooptimističtí, k čemu zelená ekonomika má velmi silné tendence, tak možná zapomeneme, že jsou tady jiné cesty, jak ten systém transformovat a že možná zatím stojí nějaké jiné hodnoty, alternativy, které zmínil pan Lebeda, který teda už tady také není, na které bychom třeba mohli zapomenout. A proto já bych hledala nějakou rovnováhu mezi těmi tedy konkrétními praktickými řešeními a cestami, ale zároveň bych pořád měla v hlavě, že možná potřebujeme transformovat systém. A nejenom jako dívat se na ty země globálního jihu, tak fajn, oni mají problém, abychom jim měli pomoct, my jsme ti bohatí a rozvinutí, já si myslím, že máme totiž taky velký problém. A že z té naší cesty k rozvinutosti a růstu a blahobytu bychom taky možná měli, řekněme, ustoupit nebo ji zvážit, přehodnotit. To si myslím, že je asi tak všechno, co jsem chtěla říct, jinak možná teda ještě děkuju, co tady zaznělo, protože já jsem tedy na RIU přítomná nebyla a díky všem panelistům jsem získala velmi dobrý přehled a hlavně jakýsi vhled, tak jsme dva. Daleko víc. Panelisté, myslím, tak jsem to chtěla říct. Přehled o tom, jak dlouhá ta jednání můžou být a co za tím vším je a jak je to náročné. A teď už se tady přesunu ke své prezentaci. Jak už tady bylo zmíněno, já zastupuji Orkos International, což zní tak tedy mezinárodně, ale musím říct, že jsem dlouhodobu působila v pražské pobočce Orkosu, což je studentský klub, který působí na VŠE. A naším cílem, stejně tak jako cílem obecně Orkosu, je debatovat o současné ekonomice, o ekonomickém systému, debatovat o alternativách. Když to posunu na nějakou vyšší úroveň, kterou jsem tedy načerpala za to své působení v Sandgaladu, tak v podstatě cílem Oikosu je nějakým způsobem přispívat k transformování současné výuky managementu a mainstreamové ekonomie na vysokých školách. Což je možná ten začátek, jak můžeme dostat trochu jinému přemýšlení ekonomii, o ekonomii a ekonomice. Jak propojit RIO tedy plus 20 s Oikosem, to pojítko je poměrně snadné, proto říkám cesta k udržitelnosti očima studentů. A to jsou studenčtí reportéři Oikosu, kteří působili v RIU. Ještě se tedy vrátím k tomu, proč jsme international. My totiž stejně tak, jako je ten studentský klub v Praze, tak je spousta studentských klubů po celém světě, zhruba ve 40 zemích světa, včetně Indie, Bangladéše, tedy těch zemí globálního jihu. Máme novou pobočku ve Vancouveru, v Americe, v University of Pennsylvania, hodně poboček je v Německu. A v podstatě tyhle studentské kluby působí na vysokých ekonomických školách, mají většinou poradce z řad akademiků a snaží se propagovat udržitelná témata mezi ekonomii, studenty ekonomiky, financí, managementu, bankovnictví. Tohle jsou teda studentští reportéři, mě by zajímalo, jak jste tam náhodou nepotkali, ojko studentské reportéry, nepotkali jste je? No, já musím říct sám za sebe, že jsem tak ve víru v práci, že jsem s nikým z nich nemluvil, ale nemůžu to říct za celou delegaci, takže já ne. Dobře. Takže teď aspoň máte teda šanci vidět, kdo to byl. Jak už jsem říkala, je to tedy mix studentů ze všech možných univerzit, od Německa, Wittenherdecke, až po University of Pennsylvania a mnohé, mnohé další z Curychu, se St. Gallenu a tak dále. Proč
vlastně byli studenští reportéři OIKOSu v RIU. Tady teda vám ještě řeknu, kde působili, ale to možná zmíním potom. Tohle je citát Tima Lehmana, což je PhD fellow OIKOSu, protože my tady nejsme jenom studentská organizace, máme za sebou i nadaci, která sponzoruje doktorské studenty, pořádáme akademie pro doktorandy a konference a tak podobně. Nicméně v podstatě Tim Lehman, který má na starosti tenhle ten program, se k tomu vyjádřil asi tak, že studenti reportéři v podstatě měli přinést nějaký hlubší pohled, nebo řekněme být takovou tou mladou krví, jak tady možná zaznělo trochu od pana Štremera, který to naznačoval, která je na těchto konferencích potřeba. A možná taky proto, to se mi hrozně líbilo, jak spousta médií, které působí na těchto konferencích, mají tendenci stereotypizovat a zkrátka informovat, přijet často i s předepsaným článkem, názvem článku, už zkrátka víme, jak to bude, tak tohle by studenti reportéři v podstatě dělat neměli. Oni by měli právě být ti, které, jak říká, we do not cut them, neskrátíme jejich článek, protože nejsou mainstreamový nebo nemají konvenční pohledy, a určitě jim neskrátíme článek, protože je moc dlouhý. V podstatě, když jsem se bavila, nebo když jsem zmiňovala nějakou transformaci ekonomického vzdělávání, tak tohle je jedna z cest, protože tohle jsou studenti mainstreamové ekonomie, managementu, kteří se v podstatě dostanou takovouhle konferenci a mají možnost ta témata nějakým způsobem reflektovat, dívat se na ně. Čili je to nejenom pohled z nich, jakoby navenek, ale zároveň věřím, že to je i velmi silná inspirace pro ně. Já už teda budu opravdu jenom stručná a říkala jsem si, že možná by vás zajímalo, o čem teda ti studenti reportáři psali a jak oni to RIO viděli, jak tedy RIO viděli mladí lidé, mladí studenti ekonomie. Já jsem připravila pár citátů z takového spektra. Tak máme tady velmi negativní, řekněme. To psala Laura Ochoa, nebo Ochoa z Mexika, která v současné době působí v Curychu. A psala, no nemyslím si, že je tady mnoho statečných lídrů, kteří by byli schopni obětovat své politické životy pro dlouhodobý rozvoj a vývoj, cokoliv to znamená. Pokračovala nad tím, pokračovala dál takovou zajímavou otázkou, jestli by ty vyjednávání nebyly náhodou o něco efektivnější, kdyby tam jednali lidé, kteří zkrátka nikdy zažili ten hlad, o kterém se baví, nebo měli problém s těmi přírodními zdroji ve svém reálném životě. A jak vlastně mohou rozumět těmhle konceptům lidé, kteří vlastně jsou v těch luxusních místnostech, jedí to luxusní jídlo a tráví čas s poměrně dobře situovanými přáteli ze stejnými základy. Což je, to je takový ten skeptický pohled na RIO a na takový ten, řekněme, tady pokračujeme. Většinou to bylo napsáno jako něco, co bylo zklamáním, co bylo obrovským v podstatě propadákem. Ale zároveň už tady vidím takové jiskřičky naděje, na které bych vlastně chtěla upozornit, protože nebojte se, já nechci skončit pesimisticky. Když tady vidím nějaký optimismus, tak jsou to dobrovolné akce, v podstatě občanské společnosti a biznisu. To bych chtěla tady poukázat právě na Petra Lebedu, který mluvil o biznisu. Stejně tak to viděli právě studenčtí reportéři, kteří velmi začali věřit, řekněme, v roli biznisu a v roli občanské sféry, jakoby tlaku ze zdola. Potom, co se mi vlastně taky velmi líbilo jako citát, tohle je teda Sun Min Kim, doktorský student z University of Michigan, která v podstatě říká, že pořád mluvíme o win-win strategiích a možná bychom měli něco vzdát, abychom pak zjistili, že vlastně to je na závěr i ta vítězná strategie. Zkrátka ne všechno vítězství je vidět na první pohled a možná někdy musíme něco obětovat, abychom potom zjistili, že ta cesta byla správná. Ona v tom článku dál velmi rozvíjí hrozně hezký koncept o jednom architektovi, který oslepnul a který se začal věnovat urbanismu, který bere hodně v potaz zvuk. A bylo to velmi předaná hodnota pro jeho kariérní rozvoj. A tady už se dostáváme k alternativám, což vlastně taky zaznělo od Petra Lebedy, já to jsem chtěla zmínit, protože
Rio plus 20 nebylo jen to vládní vyjednávání. Tam bylo vlastně spousta vedlejších takzvaných side events, spousta dalších setkání lidí, kteří opravdu chtějí změnu. Ti studenti reportéři, a to jsem vlastně měla na závěrku ve slajdu, nepokrývali jen právě ta vyjednávání, ale pokrývali spoustu těchto z těch různých setkání a aktivit občanské společnosti. A tady je studentský reportér z Varšavské školy ekonomické, taky je tam pobočka OIKOSu. V podstatě mluví o tom, že často to není úplně jen o penězích, ale je to také o inovativních řešeních. A dává příklad velmi zajímavého urbanistického řešení v jednom brazilském městě, Curitibě, která dokázala zavést poměrně levně, nebo levněji, než bylo plánováno, systém udržitelné dopravy. A tady to už taky zaznělo, já nevím, jestli má smysl, abych to nějak dál rozváděla. Zkrátka je to citát Anny Ritz, to je studentka z Wittenherdecke, filozofie, politiky a ekonomiky, nebo ekonomie, pardon, rozlišovat, která v podstatě velmi věří v lokální biznes. Ať už mluvíme o sociálních podnicích, o kterých ona tady píše dál, v podstatě o malých podnicích, které mohou právě i v zemích globálního jihu nastartovat poměrně zdravý ekonomický rozvoj. A to mi přišlo velmi zajímavé a tím možná skončím. Byla to reflexe vůbec médií, jak působila v Rio a Rio plus 20 vůbec na té konferenci. A to se mi strašně líbilo jako citát Nikolaje Fischera, studenta Univerzity v St. Gallen, který říká, my si uvědomujeme tedy globální úbytek biodiverzity, což říká paragraf deklarace budoucnosti, které chceme, ale bohužel úplně to samé může být říci o diverzitě médií a o pokrytí médií téhle události. Aha, tady si dělá tak legraci jako průlom v Rio plus 20, tak to je titul, který opravdu v médiích nenajdete. Což možná může mít své opodstatní, nicméně on opět upozorňuje na to, že Rio plus 20 bylo teda a je pro něj mnohem víc než teda ten jeden dokument, který byl schválen, ale právě upozorňuje na mnohé události, které se děly kolem Ria. V podstatě ta konference začala mnohem dřív. To, že média a žurnalisté přijeli na poslední tři dny a měli možná opravdu ty titulky předepsané, neznamená, že předtím neprobíhala velmi zajímavá vyjednávání, která možná nedošla k vládním kruhům a úrovním, ale řekněme, že mohla mít svůj přínos na lokálních a řekněme zdola organizované, pro lokálně zdola organizované aktivity do budoucna. A opět zmiňuje alternativní řešení, která tady vlastně Petr Lebeda zmiňoval. A skončím takovým poměrně optimistickým sdělením Suni Toele, která je z Jalské univerzity a byla taky tedy OIKOS reportérem. Jediná cesta, jak můžete definitivně vlastně upadnout nebo propadnout v něčem, je, když vůbec nic neskusíte. Tak to je takové shrnutí ze strany studentských reportérů. Já doufám, že byste taky na mě znova zamávali, že jste teda ještě vzhůru a že jsem vás neunudila. Já skončím trošku vážněji, protože samozřejmě bavili jsme se o tom, co má následovat po Rio plus 20. A já si tohle v té organizaci, ve které momentálně pracuju krátkou dobu, kladu taky. Já, jelikož samozřejmě nejsme na vládní úrovni, čili my vždycky budeme ti, kteří to budou tlačit ze spoda a pracovat se studenty, tak pro mě je důležitá tato rovina. Můžu vám říct tak zhruba, co budeme dělat v budoucnu, nebo co bych chtěla dělat já. Ujistilo mě to ještě víc, když jsem slyšela tady ten problém zemí globálního jihu versus bohaté země a jakéhosi konfliktu. Velmi ráda bych zakládala pobočky OIKOSu v Africe a už mám první kontakty a myslím, že to je velmi důležité, aby studenti ekonomiky a managementu z Afriky potkávali a bavili se na úrovni, řekněme, udržitelných témat právě se studenty z Maastrichtu, z Ameriky, z Indie. Takže to je třeba taková jedna věc, která mi přišla důležitá, ve které bych chtěla pokračovat. Bavili jsme se tady také o alternativách růstu, padl tady pojem nerůst, ale padl tady, já bych chtěla zmínit třeba pojem postgrowth, postrůst, postrůstová společnost,
Jedna pobočka v Leipzigu, Oikos bude mít velmi brzo konferenci, kde budou diskutovat o tom, co je vlastně ekonomický růst, jak je definován, co nám přináší a jestli třeba bychom neměli uvažovat trošku v jiných intencích toho pojmu, toho obsahu a směřovat jinam. Čili to je jedna z aktivit, kterou bych Oikosu také chtěla propagovat. Odpovědné investování, kterému se budeme věnovat v rámci našeho jarního setkání všech poboček a kde doufám, že všichni dokážou přispět nějakým svým příspěvkem ze své země, aby to nebylo jen setkání a party, ale aby to bylo také po obsahu. Takže to jsou zhruba konkrétní věci. Na širší úrovni Oikosu se samozřejmě pořád bavíme o tom, co by se mělo změnit ve výuce mainstreamové ekonomie a ekonomiky, protože já sama za sebe můžu říct, že já vedle svého studia environmentalistiky jsem také začala studovat na Vysoké škole ekonomické tady v Praze a pojem zelená ekonomika tam neslyším. Pojem alternativní ekonomika tam opravdu neslyším. A myslím, že to je možná to, kde bychom měli začít. A to je to, o čem bychom se na nějaké, řekněme, vyšší mezinárodní úrovni Oikosu také chtěli bavit. To je ode mě všechno, já vám děkuju za pozornost a jestli máte nějaké otázky, tak je ráda zodpovím. Poděkovat Lence a přivedla mě na jednu myšlenku, kterou se teda dovolím rychle uplatnit, že ty média vlastně nejsou schopný podávat nějakou konzistentní, objektivní informaci, ono je to totiž taky tím, že ty procesy jsou čím dál tím složitější. My jsme se potom bavili právě včera na tom setkání k 20 letům federálního výboru a tam zaznělo, že projekt FARE měl asi 8-stránkový manuál, jak implementovat ho teda v České republice. My když teďka děláme podstatně menší projekt, tak minimálně 150 stránek manuálu. Takže ono je opravdu hrozně důležitá ta komunikace a to bych asi taky chtěla poprosit vlastně z té sféry státní správy nebo něčeho takového, tam, kde se utvářejí ty rámce. Jestli jako existuje nějaká možnost jak vydávat nějaké signály, prostě jakoby k tomu prostému lidu, protože samozřejmě lidi na to trošku čekají, lidi si myslí, že pokud se nějaká významná mezinárodní akce odehraje, tak přece jenom by to nějaký dopad na naše prostředí mohlo mít a teď prostě ta komunikace jako podle mého názoru tady moc není, takže se právě chci zeptat, jestli existuje nějaká cesta, jak zprůchodnit tyhle komunikační kanály, protože asi ty prostory toho dialogu jsou strašně důležité. Já myslím, že vlastně ta konference celá jako měla ten význam, že to byl prostor pro dialog vlastně, že to tam jako to je největší přínos. Já jsem velmi skeptický vůči médiím, které si pamatuju, když jsem v 90. letech pracoval na ministerstvu a prakticky každý deník měl svého ekologického redaktora. Dneska si myslím, že už pomalu specializovanýho ekologického novináře nenajít, postupně od toho všichni utekli a pak samozřejmě ta úroveň toho předávání informací odpovídá tomu, že prostě nikdo se tam v těch redakcích tím nezabývá, nikdo tomu pořádně nerozumí a to si myslím, že je docela velký problém v té komunikaci té problematiky. Si můžu pár poznámek, ale nechci brát čas kolegům z auditoria, co se týká medializace. Asi to je trošku těžké téma na medializaci, protože prostě udržitelný rozvoj, a ta konference měla být o udržitelný rozvoj, není jednoduché téma, lehce komunikovatelné. Když je konference o klimatu, je to jednoduché. Redukční návazky, ano, ne. Když je konference, Já jsem byl párkrát v New Yorku v OSN, tam všechna média na té chodbě, máte prostě tu budovu OSN, a všechny kamery jsou namířené na dveře, kde jedná Rada bezpečnosti, protože tam se rozhodne, ano, pošleme tam vojáky nebo nepošleme tam vojáky, to je jasné. A všechny tyhle ty ekonomické a sociální věci, které se řeší v New Yorku v OSN, jsou tak jako ne úplně ve středu zájmu médií, někdy je to výjimka. Myslím si, že dobrá výjimka je třeba ty rozvoje cíle tisíciletí, kdy ten koncept 8 cílů, tam jsou podcíle, že jo, se dal dobře zmedializovat. A
jeden světlý element z Rio Plus 20 jsou právě ty cíle udržitelného rozvoje obdoba těch NDGs a to se taky bude moci dát zmedializovat. Teď jsme to nemohli zmedializovat, když jsme se nemohli dohodnout na těch cílech přímo tam v Rio. A čili to jenom k té medializaci. Jinak já doufám, že jsem si vždycky snažil mluvit srozumitelně, pokud by byly nějaké dotazy, můžu odpovědět. Ještě jsem moc rád, že tady paní kolegyně prezentovala organizaci, kterou zastupuje, mě to přišlo velmi zajímavé. Ještě dvě poznámky k těm rozvojovým zemím. Já taky nerad používám takový ten paušální pojem rozvoje země, tady jsem ho používal z takových didaktických důvodů, nebo z jakých, ale jde spíš o to, že já něco řeknu teď. Všechny ty odkazy v té deklaraci na rozvoje z developing countries, to si tam prosadili skupina G77. Evropská unie, ani USA, ani Kanada nechtěli tam dávat, že to my jsme naopak museli je smazávat, aby tam nebyly všude odkazy, protože oni prostě jako tomhle kolega Lebeda to berou jako jeden blok, tam se nekategorizuje, že jsou některé prostě méně rozvinuté, některé více. Naopak byla to Evropská unie, včetně nás, kde jsme chtěli obrátit větší pozornost na ten pojem nejméně rozvinuté země, ten pojem nezavedený v OSN, v jazyce těch deklarací, takže to. A čili to jsem chtěl jenom říct, že to byl ten problém skutečně. A když jsem tady zmiňoval takový ten rozpor chápání chudoba a zelená ekonomika, tak jsem popisoval tu situaci, jaká vznikla. Opravdu ta skupina G77, Indie hlavně, veliké podezření pojmu zelená ekonomika. Takže popisoval jsem situaci, neříkal jsem, jak by to mělo být, protože to asi jako není na mě tady, ale chci říct, že skutečně to, co vidíte, je výsledek těch různých názorů. Tak děkuji. Já děkuji tady za vysvětlení. Já jenom jsem měl, když jsem byl teda já na tom CST zasedání, tak jsem tam viděl jednu věc a to si myslím, a ta Lenka to tady právě zmínila, nebo je, jak některý z těch reportérů, že potom vlastně i za ty rozvojové země, nebo ta země jich, nebo tak, a právě spíš za mě, jednají jaksi jejich diplomaté, speciálně v tom New Yorku, vlastně, který tam s tou zemí už ani moc společného, nemají moc společného s tou zemí a oni jednají jednou teda o těch kvotách na kukuřici nebo něco takového, a podruhé jednají o tom udržitelném rozvoji, ale už vlastně nemají společného ani s tou politikou. Jako s těmi politiky, které opravdu se i v té zemi potýkají s těmi každodenními problémy, takže a žijou v jiných podmínkách, takže je to takové zajímavé. Jo. A jsou teďka další dotazy. Já tady mám takový vzkaz, že mezi tím, ne na začátku, jsem přibyl také Pavel Nováček a chce něco k tomu říct trošku. Nechci, ale jestli můžu takovou poznámku na jednu sem pánu, můžu? No určitě, všech, pojď sem, jestli. Děkuji za slovo, dobré odpoledne, já se omlouvám, že jsem přišel pozdě, ale nebylo to tím, že bych zaspal, ale mělo to nějaký důvod. Já bych rád aspoň teď skoro na závěr vás pozval na jednu akci, kdybyste měli pocit, že by vás to mohlo zajímat. A sice 8. listopadu ve čtvrtek budeme v Olomouci pořádat jednodenní konferenci o udržitelném rozvoji, která bude navazovat na asi 5 předchozích konferencí, které v Olomouci na téma udržitelného rozvoje byly od roku 1993 až po rok 2010. A my jsme se rozhodli, že tentokrát trošku téma modifikujeme, pozměníme na to, co tady snad ještě moc nezaznělo. A sice téma té konference se bude jmenovat Rio Plus 20 Vojtečka od udržitelného rozvoje k ústupu s otazníkem. Ten ústup, s tím přišel James Lovelock, Sustainable Retreat, udržitelný ústup. A aniž bych chtěl něco přivolávat, nebo aniž bychom chtěli něco přivolávat, tak si myslím, že je naprosto legitimní začít jaksi uvažovat o tom, že udržitelný rozvoj se prostě nemusí podařit.
A možná, že bychom si ani neměli moc nadávat, nebo být z toho depresivní, je to možná výzva, na kterou prostě v současnosti nestačí. Když si vezmete jenom klimatické změny, tak závazky z Kyoto se globálně prostě nedaří plnit, ani se dál asi o 3% rostou ročně dále a tak dále. Takže katedra rozvojových studií Univerzity Palackého ve spolupráci se Stuží v Čechách a v českých zemích a na Slovensku a také s národními asociacemi českými a slovenskými římského klubu. To budeme pořádat konferenci, která snad by mohla začít se pokoušet formulovat to, co bychom mohli dělat a jak se chovat, když se prostě nebude dařit. S tím, že když se bude dařit a podaří se nám směřovat k udržitelnému rozvoji, tím lépe. Ale možná je na čase také začít promýšlet alternativy, prostě když všechno nepůjde tak, jak bychom si přáli, nebo jak si možná malujeme. Já jsem namnožil nějakých, já nevím, asi 40 nějakých letáčků, kde je pozvánka, program, tak přihláška. Teď tady nebudu projíždět program. Pokud byste někdo měli zájem, tak si to tady vedete. Jo, je tam také webová stránka nebo dvě webové stránky, kde všechno podstatné se rozvíte. Takže když byste měli zájem, jste srdečně pro volnou se nahánout zvání. Děkuji. Tak, děkuji teda panu Nováčkovi a jsou ještě nějaké dotazy, protože čas pomalu vyprchává, takže... Já mám na pana Víska. Já si vás pamatuju, jak se tady byl, tenkrát byla nějaká předvolební konference tady, byl tam taky Miloš Kužvart a potom nastoupila Zemanova vláda. Jo. No a byli tady taky, myslím, já jsem měl tu připomínku k těm daním, které by zvýhodnily pro životní prostředí přijatelnější dopravu, výrobu a zemědělství. Samozřejmě pak ještě Miloš se pokoušel v roce 2005 společně s Bursíkem, udělali s Vlidáků, s Němcema, s poslancema německýma, udělali tam na ty ekologické daně konferenci, samozřejmě to nebylo přijatý, zašlapali je, no, samozřejmě. No a teďka mi to připadá jako, že už je poměrně pozdě. Jako protože když já třeba mám ten program, ten Intelikas.com, tak tam vidím letos 66 požárů velkých v Brazílii, že jo, zrovna tam, kde tak vypalujou pralesy a dělají si tam toho políčka, asi 42 v Bolívii a v Argentíně a nějak kolem 25 na Sibiři, že jo, pak nějaký v Jižní Africe velký požáry. A vemte si největší odlednění za dobu, co to měříme v severním ledovém oceánu, úplně se změnilo proudění, že jo, ochlazuje se oceán, nebudou srážka, mně to připadá, že za těch 20 let tady už bude ten zase mladý Dryas a že tady bude stépa, ta řídká tajka a celý se to zhroutí. Já jsem na tohle téma, dneska jsem to poslal panu Dlouhýmu, tak jestli vám to přepošle můj článeček na tohle téma, protože jsem čekal až zkrátka do samého konce a vidím, jak to proudění té chladné vody z toho severního ledového oceánu, jak přes tu Beringovou úžinu, tak kolem toho Grónska, že ochlazuje to ten Atlantik, ochlazuje to Pacifik a mně to připadá, se to zhroutí a já si pamatuju právě s paní doktorkou Kvasničkou tenkrát v 80. roce v tom táboře, jak jsme byli na tom školení od těch ochránců přírody pro tu práci s tou mládeží, tak ta na to poukazovala a říkala, v minulosti udělali ty lidi tyhle chyby a zhroutilo se to a mám obavy, že se současnýma strojema a s technologiema a s energií se to zhroutí ještě dřív a on už je to tady. No, pamatujete si na to, no? No. Tak já nevím, co na to mám odpovědět, protože, jak jsem říkal, no, my nevíme, jestli jsme ten jeden stupeň nad nulou a stačí malá změna, už se to jako ten systém změní, nebo jestli jsme ještě jestli máme ještě 50 let, nebo 100 let, nebo 10 let, to prostě nikdo u tak složitýho systému, jako je to v čem žijeme, není schopný odhadnout. Na druhé straně si myslím, že na nějaký daně více zohledňující, dejme tomu, úspory energie, nebo omezování emisí, nebo úspory materiálních toků, a méně
méně zdaňovat práci například. To si myslím, že na to je čas vždycky, protože to jsou v podstatě vědné věci, jak se obávám, jestli zrovna v těchto měsících a rocích jsou dobré podmínky pro to, aby některá vláda se o tom vůbec začala bavit. Já bych, vzhledem k tomu, že jsem tady byla teda zmíněna, já bych chtěla říct, že se domnívám, že já jsem prostě optimista. Já si myslím, že těm mladým lidem, zejména kteří jsou ve škole, těžko můžeme asi přijít s tím, že bychom jim toto předestřeli, i když ta možnost asi je. Ale co se domnívám, že je strašně důležité, aby se skutečně začalo pořádně s tím vzděláváním. Protože to tady už bylo naznačeno, já jsem to nechtěla ani říkat, ale já už 12 let přednáším na barcelonské tady fakultě pro ten management. Mohu vám říct, že mnozí z těch ekonomů, pač mi tam chodí hodně ekonomů, chodí tam ale i lékaři, právníci, dokonce jsem tam měla z teologické fakulty a tak dále. Všichni tam mají povinně v bakalářském studiu a všichni mají povinně v magisterském studiu. A na Vysoké škole ekonomické u nás není, já znám velmi dobře pana docenta Šavera, poněvadž ten kdysi se mnou byl ve výzkumu, tak nedávno jsem s ním mluvila, prostě je to jenom volitelné a jinak nic. A takovýmhle způsobem, jestli budeme nechávat celou tuto problematiku pouze na tom, na mimoškolních aktivitách, když se jim to bude líbit či nebude líbit, tak to skutečně jde tady k tomu, co už tady bylo naznačeno. Toto je tak závažná věc, že je nutno s tím seznámit celou populaci a klást daleko větší důraz na formální oblast vzdělávání. To ostatní je samozřejmě velmi důležité, ale je to navíc. A to se tedy u nás teď už opravdu, ale opravdu nedělá. Samozřejmě ve školství se snažíme, co můžeme, ale podporu to nic moc velkou nemá. Takže děkujeme paní doktorce Kvasličkové, další dotaz se ještě tam. Tady kolovalo takový dokument na někdy v první třetině, tam v něm byly napsané závěry. A chtěla bych se zeptat, jestli tohle třeba bylo diskutované v tom RIO nebo na nějaké úrovni, přímo to konkrétně, co nám tady kolovalo, abych si udělala představu. Tak tady není Tomáš. My jsme to vlastně poslali jsme to tam, kde, kam se posílají ty People Sustainability Treaties, tam celo toho, toho a kromě toho to náš kolega do toho REA odvezne, my jsme tam fyzicky nedali. Snažíme se ten dokument vlastně prosazovat tady vzhledem z ministerstvu životního prostředí, takže vám vlastně děkuju trošku za nahrávku, protože myslím, že jako není to samozřejmě reprezentativní vzorek nevládních organizací nebo občanského sektoru, ale snažili jsme se shromáždit prostě informace, které nám lidi poslali stejnou formou, jako probíhala ta diskuze na těch stránkách The Future We Want, kde se prostě shromažďovaly ty podněty od lidí a potom se s tím nějakým způsobem pracovala. Takže my jsme vlastně udělali podobný proces na té naší úrovni v Čechách, kde myslím si, že ty některé podněty těch nevládních organizací jsou jako opravdu docela hodně zajímavé a některé jsou i takové jako trošku depresivní, kde mi tam potom někdo po dlouhém váhání napsal, že nechtěl to psát, ale že už prostě nemůže, že už pracuje po nocích a skoro zadarmo a že jako vlastně se nesetkává to s žádnou odezvou, takže chtěla jsem to jako, aby to byla taková platforma, kde vlastně ty lidi mají možnost vyjádřit svůj názor, a protože právě si myslím, že ty platformy jsou hodně důležité, že je důležitý ten dialog, že není důležitá třeba jenom samotná medializace, ale opravdu ta diskuze mezi těma různýma skupinama, tak tohle to byl můj cíl. No. Jako jestli to mělo potom nějaký dopad nebo nemělo, to já opravdu v tu chvíli bohužel nemůžu říct. Ale asi jste se ptal, protože jste nám taky možná posílali nějaký ten příspěvek, určitě vám to strašně děkujeme.
visí to na těch stránkách webových, jako snažíme se to prosazovat, kde to jde. A chtěli bychom samozřejmě s ministerstvem životního prostředí potom třeba vést nějakou diskuzi, jak naplňovat vlastně ty cíle toho RIA, protože právě jako ta myšlenka, proč to shromáždět, byla v tom, že sice v těch dokumentech oficiálních se rekapitulují všechny dohody a mezivládní jako mezivládní dohody nebo prostě nějaké oficiální dokumenty, ale málo kdo už rekapituluje to, co vlastně ta občanská společnost nebo vlastně ty organizace, které jsou takovou tou krví toho udržitelného rozvoje, bez toho by vlastně ta energie k těm oficiálním věcem nebyla, tak bez toho by to prostě nefungovalo, tak to se tam nezrekapituluje. Za těch 20 let se to nějakým způsobem nezhodnotí, neřekne se těm organizacím, ano, vy jste pracovali dobře, což mi přijde v našich podmínkách velmi škoda, protože tady byla spousta velmi dobrých iniciativ a tím, že se to jako nezhodnotí po těch 20 letech, tak můžou zaniknout. Já si musím omluvit už, protože právě nám vypršel čas. Tak jestli opravdu jednu větu, jo? Jenom otázku, kde se lze něco více dovědět o té zelené ekonomice. Já jenom, je to druhá věta, připomnělo mi to knihu, kterou přeložil asi před 10 lety nebožtík Blahý paměti Bohuslav Blažek o zeleném kapitalismu, tuším, že se to nějak jmenovalo. Ale přírodní kapitalismus, ano. Pak jako zelená ekonomika bez vlastností, jestli se bude řídit jako tak bez vlastností. A co to jsou, když jsou to ty ostrůvky deviace a chybí ty mosty, tak budou mezi sebou v nějakých principech ty ostrůvky spolupracovat. Každé ty ostrůvky přešly v boji v každé ekonomice a vzdrát vzájemné ničení. Takhle těch vaší zdroje v podstatě asi základní jsou stránky OECD a UNEPu. Tam se v podstatě dá natáhat ty studie. Jinak vyšla v češtině knížka, která se jmenuje Zelená ekonomie, bohužel teď se nespomenu, kdo to napsal, vyšlo to asi před rokem a myslím, že by to mohli mít v akademii nebo v nauce. Děkuju. Takže já ještě se budu snažit, když budu dávat záznam toho ty besedy nás a ty prezentace, které mě tady byly, tak tam nějaké odkazy přidat, to znamená na stránkách Struž najdete, až si to povede, záznam zprovadí nějaké odkazy. Tady vám ještě jednou promítám pozvánky na nějaké další věci, už jsem to uváděl na začátku. Děkuju vám všem, že jste tady v dvojném počtu vydrželi z nich. A přeju pěkný den, pěkný večer a rádi vás uvidí dnes zase za měsíc. Domůžte se to. Thank you.